mobil, takže nebude zvonit, až manželka jako bude urgovat, abych už přišel domů. Já bych tam taky udělal těžké. Jako minule. No? Takže minule budlala manželka, ne? Jako minule, já vím, že u Fukushimy jsem nějak utíkal, protože to jsme jeli někam na do lázni zrovna jako ten večer. Takže to bylo takový docela... Nebo jsem jel za ní do lázni, nebo z takovýho, jo. To vím, že tam to bylo. Jo. Dobře. Ludvík, můžem? Jedem. Dobře, takže dobrý den, dámy a pánové. Já vás tady vítám na naší další páteční přednášce. Jako obvykle na úvod obligátní prosba o vypnutí nebo alespoň skishing vašich mobilních telefonů, aby nás tady narušili v průběhu přednášky a potom následující diskuze. Jinak, co se týče příští přednášky, to je pátek 21. října, zase od 17 hodin v této posluchárně B7 zoologie, tak tu bude mít Pavel Jungwirth, chemik, který bude mluvit na téma homeopatie a placebo. A potom 28. října je státní svátek, takže to přednáška nebude a uvidíme se teda potom zase až na začátku listopadu. No a ti, kteří nás právě sledují online, tak připomínám teda, že je tak, že můžete do chatu psát otázky, které potom předává panu přednášejícímu a jednak, že taky samozřejmě někdy se na nás můžete přijít podívat naživo a pokud tak uděláte, tak můžete taky potom s námi jít tady do nedaleké restaurace, kam chodíváme ještě na neformální část diskuze potom. Samozřejmě tam můžete jít i vy, kteří jste tady dneska s námi naživo. No a jinak teda myslím, že tohle už na úvod stačí, takže mi dovolte, abych tady mezi námi přivítal Vladimíra Wagnera. Dobrý den. Pan Wagner je tady dneska s námi už po šesté, nebo respektive jednou to bylo online, ale má už šestou přednášku. Vladimír Wagner z Ústavu jaderné fyziky Akademie České republiky. Minule jsme se bavili o jaderné energetice a dneska budeme se bavit spíše více do fundamentální fyziky, protože naše téma dneska je kvantové vakuum a ne existuje absolutní prázdnota. Čili budeme se bavit o ničem. Ano. Takže já moc děkuji, že jste znovu přijal naše pozvání a rád bych vám předal slovo. Takže děkuji a děkuji zase za pozvání, protože vždycky jsem rád, když se dostanu do téhleté milé společnosti. A to dnešní povídání bude, jak jsem řekl, o ničem, takže bychom hned mohli skončit, ale nebude to tak. Na druhé straně já jsem si připravil poměrně dlouhé povídání, nebo dlouhé. Je poměrně obsažné, protože to téma je relativně velice složité a souvisí s celou řadou problémů, které se týkají nejen fyziky, ale hlavně kosmologie, ale k tomu se za chvilku dostaneme podrobněji. A další věc, jako já jsem to trošičku rozšiřoval oproti tomu, protože jsem měl nedávno podobné povídání jako pro na brněnské hvězdárně a na hvězdárně v Teplicích a chtěl jsem, aby tady bylo zase něco trošku jiného. A druhou věcí, proč jsem to rozšířil o některé části, tak je to, že v tomto roce znovu se uvedl do provozu urychlovač LHC a ten může ledacos o tom, jaké jsou vlastnosti toho vákua, o kterém bude mluvit, toho fyzikálního vákua, tak může ledacos říct, takže jsem k tomu přidal nějaký témata, které právě souvisí s tím, s tou fyzikou, kterou zkoumá ten urychlovač LHC. To naše povídání tedy, tím pádem se některé ty další partie budu snažit zkrátit a případně, když by to bylo příliš rychlé a příliš jsem toho přeskočil, tak se můžeme v diskuzi k tomu vrátit.
Nejdříve v té úvodní části tak trošičku se vrátím k takovým těm filozofickým pojmům, co je to věda, co nám věda může říct, protože v téhle té oblasti studia vákua a popisu toho fyzikálního vákua je to strašně důležité si některé věci připomenout. Připomenout si hlavně to, že věda, úkolem vědy je, a věda je nástroj, která nám umožňuje popsat realitu, čili věda a popis té reality, a ten vědecký výsledek není tím daným objektem, který studuje, ale je to jenom pouze jeho popisem. Čili králík je něco jiného než popis králíka. Tohle to si musíme uvědomovat a tohle to dost často v takových těch populárních prezentacích a v populárních článcích se neodlišuje. Takže se řekne, vesmír je hologram, vesmír je něco. Vesmír je něco, přičemž jde o to, že se využily některé ty partie, které souvisí s hologramem k tomu, aby se popsala ta příslušná realita, kterou chceme popsat, anebo aspoň hypotéza, jak by ta realita mohla vypadat. Ale je to pouze popis. Takže to v úvodní části se k tomu ještě trošičku více dostaneme. Pak si řekneme nějaké ty základní pojmy, které při tom popisu budeme potřebovat, protože ten popis toho fyzikálního vákua závisí na těch současných teoriích, které o té struktuře hmoty a fungování toho světa máme, a některé z nich ty důležité si připomenem. To fyzikální vákuum jako lze popsat pomocí fyzikálních polí a virtuálních částic. Takže si trošičku řekneme, co tyhle ty pojmy znamenají, v jaké jsou souvislosti, co nám dokáží říct a jak se k tomu popisu toho vákua využívají. No a pak si ukážeme některé ty experimentální projevy toho fyzikálního vákua, čili jak opravdu můžeme vidět, že ta prázdnota, to nic, má nějaký vliv na ty jevy a na ty procesy, které v tom světě sledujeme, a jak je třeba můžeme i nyní nebo v budoucnu využít. Takže si něco řekneme o tom, jak probíhají, jak se popisují interakce v tom kvantovém mikrosvětě. Řekneme si něco o Kazimírově jevu a Lambovu posuvu, což jsou takové jedny z nejdůležitějších nebo z takových nejznámějších experimentů, které potvrzují existenci toho vákua. No a pak se dostaneme k tomu, co jsem sliboval, že si něco řekneme o tom, co ten LHC k tomu může říct. A řekneme si, že to fyzikální vákuum dokonce není ani jedno to vákuum, protože těch vákuí je tam hodně, které souvisí s těmi různými interakcemi. A dokonce my o velké části těch vákuí, které by tam mohly být, tak nic nevíme. Víme jenom, že by tam nějaké měly být, protože prostě některé ty jevy, které bychom chtěli pomocí toho popsat, tak nedokážeme. A podíváme se na to, jak třeba ten LHC by mohl pomoci při hledání té exotické fyziky, která by nám ty další projevy a ty další typy vákuí dokázala popsat. Pak už se dostaneme k tomu, protože ten pojem toho vákua tak je velice plodný a velice důležitý v popisu toho vývoje toho našeho univerza, jak v té velice rané fázi, extrémně rané fázi, tak řekněme možná i v budoucnu. Takže si řekneme ty souvislosti, které jsou s tou kosmologií, kterou dnes máme, a právě na té kosmologii je krásně vidět a krásně patrné, že ještě velkou část těch věcí, které jsou spojené s tím popisem vákua, nevíme. Řekneme si tady něco, jak to vákuum by mohlo souviset s tím počátkem toho vesmíru. No a tam se dostaneme k pojmům, ke kterým se taky trošku blíže vrátím, protože řekněme, jsem říkal, že chci trošku něco jiného tady říkat, než jsem říkal při těch svých předchozích povídáních na těch hvězdárnách. Tak si něco trošku víc řekneme o tom pravém a falešném váku a o tom, jak třeba i ten LHC by mohl ukázat, jestli třeba to naše vákuum, které dneska v tom vesmíru je, není to falešné, a jestli nás třeba nečeká někdy v budoucnu nějaký náhodný proces přechodu toho falešného váku a na pravé váku, který by v podstatě ten naše univerzum totálně změnilo a tu naši civilizaci by tedy taky jako zlikvidoval. Takže to je jeden z těch
těch katastrofických scénářů. Ale já se tam zmíním, že jako pravděpodobně se nemusíme toho obávat. No a úplně na závěr, protože jsem na půdě Sisyfa, tak se dostaneme k tomu, protože ono je velice módní nyní mluvit, tak řešme energetickou krizi tím, že budeme získávat energii z vákua. Takže řada firem, řada různých věrozvěstů, kteří říkají, tak my máme nástroj na odběr jako energie z vákua a když nám stát dáš dobré dotace, tak za chvilku nebude potřeba ani jaderná energetika, ani ty obnovitelné zdroje a vystačíme si s čerpáním energie z vákua. Tak tam se zmíním, že podle mého názoru v těchto případech tak jde většinou opravdu o podvod a není to ani nějaká jako hypotéza, která by mohla být jako verifikovatelná, ale je to tedy něco, co spíš jako pomáhá těm lidem se dostat k penězům, než k tomu, aby jako poznávali ten náš svět. Takže k tomu poznávání, jak už jsem se zmiňoval, tak věda hledá popis reálného světa. Ty teorie, hypotézy a všecko, co máme a co nám ta věda dává, tak jsou ty nástroje, které nám umožňují popsat ten svět, předpovědět budoucnost, zjistit, jak to bylo v minulosti a případně zjistit, jakým způsobem se máme chovat, co máme dělat, aby ten svět se měnil v tom a v tom směru. Ty nalezené zákonitosti tak se umožňují to, aby se ty teorie, které máme, ty nástroje, ty vědy, aby se testovaly. A jediným testem a tím, který rozhoduje o tom, jestli ty nástroje jsou v pořádku, jestli jsou správné, tak je experimentální pozorování anebo experiment. Takže v tomhle tom případě veškeré teorie jako musí být falzifikovatelné. Jestliže máme dvě teorie, které nám dávají úplně stejné předpovědi a nedokážeme rozlišit jako v těch předpovědích, jako nedokážeme rozhodnout, tak když to bude takhle, tak je správná tahle ta teorie, když to bude takhle, tak je správná jiná, tak v tomhletom okamžiku nelze mezi nimi rozhodnout a obě jsou stejně validní. Čili každá vědecká teorie, která se dá označit a která se označuje za vědeckou teorii či hypotézu, musí být falzifikovatelná, čili testovatelná a tu pravdivost těch různých interpretací lze řešit jen experimentálním pozorováním. A já třeba právě na ukázce, jak toho chování toho váku ukáži, že celou řadu těch jevů tam lze interpretovat jako různým způsobem, a pokud všechny tyhle ty interpretace vedou k jednomu popisu a k jednomu souboru výsledků bez rozdílu, tak v tomhle tom případě, která ta filozofická interpretace toho daného pozorování, toho daného nástroje je správná, tak není tak podstatné, anebo není vůbec podstatné a nelze mezi nimi rozlišit. Čili v tomhle případě to úplné pochopení nějaké teorie znamená, že potřebujeme si osvojit jednak fyzikální, ale i matematický aparát a spočítat nějaké předpovídatelné fyzikální veličiny. Já tady dost často budu mluvit o věcech, ve kterých taky nejsem expert. Něco třeba v tom standardním modelu a třeba i v té elektroslabé interakci, když použiju Lagrange a dokážu něco spočítat. Ale velkou většinu věcí, o kterých tady budu mluvit, spočítat nedovedu. Takže v každém případě jako takové ty interpretace, o kterých budu mluvit a které... Je tam něco? No, jako nám to tady tak nějak jako převlikává blbě, takže... Takže nevím, jestli to nejsou nějak kabely, to jsme zapojeni, ale... Jo, tady mi... Ne, tady jako, ale... Zkus se tam jenom schválně dát další slide, prosím. Tak tady už je to dobrý, tak já nevím, tak zkus se to vrátit teď. A tady to zase přeblikává. Tady to taky nějak přeblikává.
No ale to by jako nemělo to vliv vůbec. Počkat, ale jo. No tenhle ten počítač s tím vůbec nesouvisí, jo. Ale je tam stejný obraz. No to je jako, já tam mám počkat ten stream, takže tam jako můžete vidět to. Jo, takhle. Aha. Víte co, vzhledem tomu, že to na tom dalším slajdu už není, tak já bych to jako já... To, dobrý. Ne, budeme to řešit. Nebudeme to řešit. Tak. Takže v tomhle případě je strašně důležité a je jasné, že jako pochopení celé té záležitosti a pochopení těch věcí je pro ně nutné i vědět, jak to spočítat, umět všechny tyhle ty věci. Takže prezentace těch problémů, které souvisí jako třeba s tímhle s tím vákuem, tak vždycky bude jistou formou zjednodušení a bude se to prezentovat i ti věci mezi sebou si to prezentují ve formě jistých analogií. A ty analogie nikdy nelze brát doslova, čili nelze to udělat. To reálný popis je potom potřeba udělat s tím plném kontextu těch teorií a může jako vést jenom k tomu výsledku pochopení těch teorií. Takže i to, co já tady budu povídat, tak budu využívat velice často analogie a musíte na to se dívat jako s takovým nadhledem. Ty analogie platí pro určitou záležitost, ale neplatí pro něco, co je o kousek dál. A velký problém potom nastává, a to je řada, když jsem na půdě toho Sisyfa, tak za mnou občas přichází lidé, kteří přišli na tu teorii všeho a přišli na to a teď přijdou a teď říkají tady v téhle té populární knížce a tady velký fyzik v populární knížce psal tohleto a když já si vezmu tuhletu věc, která byla jistou analogií, kterou se snažil vysvětlit ten složitý problém, tak já dojdu k tomu, že to má být takhle. No a výsledkem je úplný nesmysl. Jo, čili prostě tady vždycky to berte s nadhledem. A ještě druhou věc zdůrazňuji, jako je velký spor mezi fyziky, jakým způsobem tyhle ty věci prezentovat, jak ty analogie ukazovat a jak to zjednodušovat. Protože někdo říká, no tak ty jsi to zjednodušil příšerně a hrozně moc a tohle to už nejde a podobně. A druhý to zas naopak řekne, no tohle je ještě moc složitý, já bych to ještě zjednodušil takhle. Takže všecko tohle, i co vám řeknu, berte s určitým nadhledem a s určitým takovým, jako řekněme, despektem vůči mně, že já to hodně zjednodušuji a říkám někdy věci, které to nemusí být tady úplně přesný. A ještě jedna věc, jak jsem říkal, jako v řadě těch věcí nejsem expert na kvantové teorie pole a nejsem expert na celou řadu věcí. Čili v každém případě my budeme používat často přiblížení pomocí analogie a tohle to zjednodušení je třeba brát velice opatrně. Jo, a důležitá věc je i, že i ti samotní fyzikové, kteří se zabývají těmi problémy mikrosvěta, tak používají pojmy, které znají z toho makrosvěta, a taky, aby si to přiblížili. Takže třeba náboj silné interakce je barva z jistých důvodů, ale s barvou to nemá nic společného. Čili zase vždycky je třeba to brát s velkým nadhledem. Proč je to pro nás zajímavé? Na půdě třeba těch hvězdáren, kde jsem měl ty přednášky, ale třeba i na půdě Sisyfa, tak je to, že právě ty problémy, které souvisí s vákuem, tak by mohly pomoci řešit celou řadu kosmologických problémů, které byly na tom počátku vesmíru. A v tomhle případě ještě je jedna důležitá věc, že ty současné experimentální poznatky, které jsou spojeny jednak s tím kosmologickým výzkumem a jednak s tím výzkumem jako na hraně toho mikrosvěta, na těch velkých urychlovačích, jsou právě ty, které by mohly přispět jako i k poznání toho, jak to vákuum vypadá. Existuje celá řada velice exotických pojmů a hypotéz, jako vypařování černých děr, inflační kosmologické modely, falešné pravé váku, už jsem o tom mluvil, fluktuace váku a virtuální částice. Takže v tomhle případě jako ty řada z těch hypotéz se musí potvrzovat právě těmi, řekněme, experimenty, které jsou na hraně toho našeho poznání, ať už je třeba teď to ten Webův teleskop, anebo ten urychlovač LHC. A v každém případě v tom mikrosvětě
vždycky musíme používat, a proto vákuum i pro popis toho vákua, tak musíme používat kvantové teorie a v tomhle případě přímo kvantové teorie pole. A už jsme říkali, že podle nejnovějších výzkumů, tak vlastně ty složky té hmoty ve vesmíru, tak je ta naše standardní hmota, o které za chvíli budeme mluvit, kterou popisuje ten standardní model hmoty a interakcí, a která nám tam svítí, tak ta už vůbec malinká část, tak je jenom okolo 5%. Pak tam máme nějakou chladnou, temnou hmotu, která, dobře, to je hmota, to taky není vákuum, no ale pak tam máme jako zdaleka okolo 70%, což je největší část, tak by mohla být právě jako taková ta temná energie, která by souvisela právě s vlastnostmi toho vákua. A jak já za chvilku nakonec teda se dostanu k tomu, že pořád je to s otazníkem, jestli to je ono, ta temná energie, nebo je to úplně něco jiného, jenom nechápem gravitaci a podobně, ale v každém případě jako to poznávání toho vákua je z toho hlediska hodně důležité. Tak a teď se k tomu váku dostaneme a začneme u toho klasického váku. Takže už ti staří Řekové, aspoň jedna část těch filozofů, říkala, že ta hmota je složena z nějakých dále nedělitelných částic, které jsou v nějakém tom prázdnu, v té prázdnotě, v tom váku. No a to klasické váku, tak vlastně dosáhneme toho, že se budeme snažit, aby v tom daném našem objemu prostoru bylo co nejméně těch atomů a dalších částic. Čili v tomhle případě je spojen pochopitelně ten vyšší stupeň vákua s nějakým nižším tlakem těch přítomných plynů. A když se podíváme na to, tak to vákuum můžeme rozsortovat podle toho, jak je v uvozovkách kvalitní a pro jaké potřeby je potřebujeme. Takže ty normální podmínky jsou, že máme tlak zhruba okolo té jedné atmosféry a tam máme asi těch 3×10^25 molekul atomů na metr, teda molekul, protože máme vzduch, takže molekuly, atomy, všecko tohleto na metr krychlový. No a o váku se začíná mluvit poměrně rychle, stačí menší pokles, relativně malý pokles toho tlaku, takže mluvíme třeba o nízkém hrubém váku, které je teda v oblasti, že to je o řád, nebo až řekněme ty tři řády menší tlak, a ten objem, jako ten počet molekul, tak se tam úměrně sníží. Pak to můžeme ještě zlepšit to vákuum a přejdeme na střední jemné vákuum. Pak se dostáváme už na vysoké vákuum a tam už začínáme potřebovat daleko lepší zařízení, čili potřebujeme nějaké ty difuzní vývěvy a dostáváme se na tlak 10^-5 pascalu, čili to je o 10 řádů jako nižší tlak a počet molekul a tomu je tam 3×10^15. No a pak se dostáváme už do oblasti, kde teda je ultravysoké vákuum a to už je třeba, já to vemu v té své oblasti, tak to jsou jako ty oblasti, kde teda potřebujeme mít teda ty urychlovače a jako potřebujeme tam pro ně velmi, velmi, velmi vysoké vákuum. No a tam už jsou teda potřeba velice speciální vývěvy, no a extrémně vysoké vákuum, tak to už je 10^-10, čili to je 15 řádů nižší tlak, ale pořád tam máte 10^10 jako molekul, což je jako hodně. Ono to souvisí s tím Avogadrovým číslem a tím obrovským počtem molekul v tom našem prostředí. Já jsem říkal, že pro dosažení toho odpovídajícího vákua, tak potřebujeme stále lepší nástroje, čili pro to jemné vákuum stačí ty rotační vývěvy, pro vysoké vákuum už musíme mít difuzní anebo sorpční vývěvy a jak už jsem říkal, pro to ultravysoké vákuum, tak ty ionizační nebo turbomolekulární vývěvy. Tady jsou ty příklady, jako kde to potřebujeme a mě je nejbližší právě ty urychlovače, kde potřebujeme jako dosáhnout toho váku, abychom těm částicím, které urychlují jeme, nedávali do cesty nějaké molekuly a atomy, na kterých by tu energii ztráceli. Takže tady je příklad našeho lineárního urychlovače Tandetron, kde právě
ty různé typy vývěv a různé typy vákuji využívají podle toho, v které části toho urychlovače nebo toho detekčního systému pracují. Takže tohleto jsme měli to, co dosáhneme i třeba těmi ultravysoké vákuum, které dosáhneme těmi velice sofistikovanými vývěvami. No a ukazuje se a je vidět, že na tu přírodu pořád nemáme, takže pokud bychom chtěli ještě lepší vákuum, tak bychom se potřebovali dostat buď třeba do meziplanetárního prostoru, ani třeba v tom místě, kde je ISS, tak tam to vákuum není tak vysoké, protože přece jenom tam pořád ještě dosahují zbytky té atmosféry Země. A v tomhle tom případě jako ten meziplanetární prostor, tak tam najdeme místa, kde je to 10 na 7 atomů na metr krychlový, což je zase tři řády jako vlastně v té oblasti toho ultravysokového vákua. No a pak, jako když bychom chtěli ještě větší vákuum, ještě jako větší prázdnotu, no tak do mezihvězdného prostoru, kde to můžeme mít až 10 na 5 až 10 na 8 atomů. No ale když se podíváme, jak vypadá galaxie z dálky, tak vidíme, že to žádná prázdnota není, že tam teda plyn je pořád nějaký. No a to je pořád těch 10 na 10, teda 10 na 5 a 10 na 8 atomů na metr krychlový. Takže jako když se dostaneme do mezigalaktického prostoru a ještě třeba mimo nějaké kupy galaxií, tak tam už by mohly být jako místa, řekněme, máme to trošku ověřený s tím, že zkoumáme absorpci v různých místech jako toho vesmíru, tak tam bychom mohli mít až třeba jeden atom na metr krychlový. A to už je teda opravdu jako vákuum, který je teda hodně velká prázdnota. No a teď, když by se nám teda opravdu podařilo v nějakém prostoru, v nějakém tom mezigalaktickém nebo mezi kupami galaxií, ještě to tam vyčistíme, ten poslední atom nebo molekulu vykopneme a dostaneme teda ten opravdu jako prázdný prostor, tak co budeme mít? No počet atomů a těch jako tam bude nula. Elektrony by tam mohly být, ale oni tím, že když tam budou jenom elektrony, tak jsou stejně nabité a ten svět nemá rád jako nějaký nabitý. Ty potřebuje neutrální, takže ty by taky odletěly pryč k těm jiným protonům a jádrům, aby byla neutrální, takže ty by tam taky nebyly. No ale pořád by tam ještě něco bylo v tom vesmíru. A v tom vesmíru jsou jednak neutrina, a to teda jak současná, tak reliktní. Tady musím dát jednu poznámku. To, že existují neutrina, víme. To, že by měly být reliktní neutrina, jaké by měly mít vlastnosti, tak to naše teorie předpovídá velice dobře. Ale ty reliktní neutrina pozorovaný ještě nebyla. Ale jako měly být, a hustota by měla být 10 na 8 na metr krychlový. Jo? Potom, a to je, tam určitě je, a to máme ověřeno pozorováním, tak jsou fotony reliktního záření a potom ty současné, co letí fotony vlastně z hvězd a to, co potom pozorujeme v dalekohledech. A to je přibližně podobný. Ta podobnost není náhodná, protože ta je dána těmi počátečním vývojem toho vesmíru a vznikem těch reliktních, jak fotonů, tak reliktních neutrin. No a pak ještě, a to už je ale úplně hypotetické, tak my předpokládáme, že gravitace by měla mít nějaký taky svoji kvantovou podobu a že tedy by měly existovat i částice, které přenášejí tu gravitační interakci a měly by, označujeme je jako gravitony, a ty gravitony by taky měly být reliktní. Ale tady říkám, jako my ani tohle to je čistě zatím opravdu hypotetické. A to i ve formě těch částic, protože nevíme, jestli existují. No a pak, já jsem tam mluvil o té temné hmotě. Tak pokud opravdu ta temná hmota existuje a jsou to nějaký typ částic, který neznáme, není v tom standardním modelu, tak i oni by měli vyplňovat ten prostor, takže by tam měly být i tyhle cty. Případně to můžou být ty supersymetrické částice, ale v tom našem povídání dál se k tomu vrátím blíž. No a když bychom i tohleto všecko odstranili, tak i tak tam nebude totální prázdnota, protože tam zbude velice složitý objekt, který označujeme
jako fyzikální vákuum, který je popsaný polem nebo virtuálními částicemi různých vlastností, za chvilku se k tomu dostanu, různých typů. Ale a to, že to opravdu existuje, tak víme z toho, že jeho vlastnosti mají pozorovatelné účinky, které můžeme pozorovat a které můžeme zkoumat. A o těch budeme mluvit za chvilku více. Než se k tomu dostaneme, tak právě proto, že i to vákuum je složeno z těch částic ve virtuální podobě, za chvilku se dostaneme k tomu, co to jsou virtuální částice, je složeno z těch klasických, tak začnu s tím, že zopakuji velice rychle, jaká je naše současná představa o složení hmoty, o struktuře hmoty. Tak víme, že svět se skládá z atomů, atomy se skládají z atomového jádra a elektronů, atomová jádra se skládají z protonů a neutronů, ty protony a neutrony se skládají z kvarku. Čili ty naše základní fundamentální částice v současné době, a ty jako opravdu elementární, tak jsou kvarky a elektrony. Za chvilku se k ním dostanu podrobněji. Je strašně důležité, že pro ten mikrosvět a i pro ten popis toho vákua, tak potřebují ty nástroje, které jsou specifické pro ty vědní nástroje, které jsou specifické pro ten popis toho mikrosvěta. A to je teda speciální teorie relativity a kvantová fyzika. Čili tyhle ty vlastnosti té speciální teorie relativity a kvantové fyziky budeme tady mnohokrát používat v té přednášce. Čili ten současný model, ta současná teorie struktury hmoty, která je extrémně jako perfektní, popisuje perfektně celou řadu věcí, ale něco nepopisuje, tak je standardní model hmoty a interakcí. A ten je složený z toho a říká, že svět se skládá z částic hmoty, což jsou ty elementární částice, ty kvarky, a ten elektron souběžně má těžší bratříčky, myon a tauon, čili souhrně se jim říká leptony, a ještě k těm nabitým leptonům máme neutrální, a to jsou ty neutrina, o kterých už jsem tady mluvil. Takže existuje šestice kvarků, šestice leptonů, jsou to fermiony se spinem 1/2. No ale protože žádný složitý systém nedostaneme jinak, než že budeme mít mezi nimi nějakou interakci, bez interakce by nebylo nic, žádný, to by byly, tak potřebujeme mít interakce. A ten standardní model popisuje tři druhy interakcí, čtyři, jak za chvilku řeknu, ale z těch takových, jako který pozorujeme v tom našem světě, tak popisuje tři a nepopisuje jednu. A to je ta gravitace. Čili ta je mimo ten standardní model. Takže tři ty, které popisuje, tak jsou jednak silná interakce, která drží ty kvarky v těch protonech a neutronech a v jiných hadronech, a zároveň potom i způsobuje to, že ty protony a neutrony se lepí do jádra, a je to nejsilnější interakce, má dosah relativně krátký, zhruba jeden femtometr, a ten standardní model říká, že všechny ty interakce, které tam jsou způsobeny výměnou nějakých částic ve virtuální podobě. Zase ten pojem virtuální částice. No a u té silné interakce je tou částici gluon, a těch gluonů je 8 druhů, osmice různých gluonů. Tady jenom ještě bych řekl, že zmínil jednu věc, že ty kvarky a leptony mají i své antipartnery, čili existují antičástice, čili máme k ním šestici antikvarků a šestici antileptonů. Ta elektromagnetická interakce, která je o mnoho řádu slabší než ta silná interakce a je zprostředkovaná tím známým fotonem, tou částici, kterou v reálné podobě známe jako třeba světlo nebo rádiové vlny nebo gamma záření, ale v té virtuální podobě umožňuje, zprostředkuje tu elektromagnetickou interakci. Ten foton, ten má nulovou klidovou energii, což je rozdíl oproti slabé interakci, která je způsobená trojicí velice těžkých bozonů. Oni všechny tyhle ty částice, těch interakcí jsou bozony, mají spin
spin celočíselný a chovají se teda specifickým způsobem, na rozdíl od těch fermionů, kterými jsou ty částice hmoty. No a tahle ta slabá interakce teda je zprostředkovaná trojicí těch velice těžkých bozonů, které jsou z 80x až 90x těžší, než je hmotnost protonu. Čili to byl ten důvod, proč třeba byly objeveny až těmi velkými urychlovači. No a tyhle ty, jako je, co je zajímavé, že dneska víme, že ta elektromagnetická a slabá interakce jsou interakce, které spolu souvisí a jsou vlastně jednou interakcí, která se rozdělila do dvou projevů a do dvou částí. No a vysvětlení toho, proč tyhle ty čtyři částice, které jsou vlastně takové bratříčky, jako které jsou si velice blízké, tak jsou takhle rozdílné, že ten má nulovou klidovou hmotnost a ten má 80 až 90 hmotností protonu. Tak pro tohleto vysvětlení bylo potřeba zakomponovat do téhleté teorie něco, co se označuje jako Higgsův mechanismus a který generuje nějaké další Higgsovo pole. A to pole je spojeno vždycky s nějakou další interakcí, to je ta čtvrtá interakce toho standardního modelu, o které jsem říkal. A taky každá ta interakce potřebuje nějakou částici. A to byl ten důvod, proč se předpovídal Higgs, který před LHC, před experimenty na LHC nebyl známý a který bylo potřeba objevit. Jinak ta interakce samotná se nejlépe popisuje pomocí takzvaných Feynmanových grafů, kde tady máme ty částice té hmoty a ty částice té hmoty si můžou s jinými částicemi vyměňovat energii, hybnost, náboj a další ještě zobecněné náboje a podobně, čili další celou řadu parametrů. A tohle to můžeme zakreslit tak, že vždycky tady máme nějakou výměnu pomocí té virtuální částice. Tady je to ten glugon, čili je to silná interakce, tady gamma. A tady to dokonce vede, že ten rozptyl toho elektronu na protonu přivede k nějakému vzniku nějakých nových částic, protože ta kvantová fyzika má jednu důležitou vlastnost. Ona umožňuje, aby se generovaly další částice. Čili když máme energii, tak tu energii, kinetickou energii nebo nějakou typ energie, tak můžeme pomocí kvantové fyziky přeměnit na klidovou energii nějaké částice, čili můžeme generovat nějakou částici. Když máme dostatek energie, tak můžeme generovat částici s vysokou energií. A tyhle ty Feynmanovy grafy to všechno krásně dokážou popsat a my si za chvilku ukážeme, že jsou potřeba a že umožňují popsat i ty částice, i to samotné vákuum. A tady tahle ta výměna, to je právě v podobě těch virtuálních částic a vlastně je to takovým jedním, ta interakce je vlastně jedním z těch projevů toho vákua, toho fyzikálního vákua. Ty interakce, jak jsem říkal, tak jsou teda ve světě čtyři a jenom tyhle ty tři popisuje ten standardní model. Tuhlectu, jak jsem říkal, zprostředkující bozon, zatím je to hypotetické, takže o něm zatím víme jenom z těch hypotéz a potřebujeme k tomu, abychom ho dobře popsali, tak potřebujeme tu kvantovou teorii gravitace. Jinak ten dosah těch, tady je jenom dosah těch jednotlivých interakcí a sil, tak u gravitační víme, že je nekonečný, stejně tak u té elektrické síly a u té silné a slabé interakce, tak je velice malý, přičemž u té slabé interakce je to způsobeno hlavně tím, že ty bozóny jsou velice, velice těžké. Čili ten dosah té slabé interakce se dá odhadnout třeba z toho, jak jsou těžké a opačně, když jsme věděli, jaký dosah mají ta slabá interakce, tak se dalo odhadnout, jaké by bozóny tam měly být, které umožňují její zprostředkování. No a tahle ta výměna, ta interakce je způsobená teda výměnu pomocí těch virtuálních částic a možnost existence těch virtuálních částic je důsledek té kvantové fyziky a když zase platí, a jak jsem říkal, ta kvantová fyzika umožňuje, že když budeme mít dostatek energie,
tak ty virtuální částice, které můžou vznikat a zanikat v tom váku, za chvilku se dostaneme k tomu podrobněji, tak když jim dodáme energii, tak se přemění na ty reálné a bude třeba emitovaný ten foton nebo bude nějaká další částice. Vyprodukuje se, když byly ty srážky na SPS urychlovači, kde se objevil nebo poprvé se podařilo vyprodukovat ty bozóny dvojité V a Z, které platí té slabé interakci. Takže když tam bylo dostatek energie, tak ty virtuální Z a V bozóny se přeměnily na reálné a mohli jsme je pozorovat. Takže v tomhle tom případě jako můžeme teda souvisí ta interakce velice silně s těmi vlastnostmi toho vákua. No a teď tady je ještě jedna hrozně důležitá věc. To vákuum je vyplněno, bude mluvit taky o vákuových fluktuacích a podobně, takže tam neustále tyhle ty částice v té virtuální podobě vznikají a zanikají. A ta kvantová fyzika má jednu důležitou zákonitost, která s tím souvisí a ta se označuje jako Heisenbergův princip neurčitosti a říká, že některé z těch veličin nemůžeme jako současně změřit s nekonečně velkou přesností. No ale to znamená, protože to je souvisí jednak s polohou a s hybností jako určení, čili jestliže velice přesně určíme polohu, tak máme velice nepřesně určenou hybnost. Jestli bude úplně přesně, čili bude nulová nepřesnost určení polohy, tak máme absolutně nejisté, jaká byla hybnost té částice. No a ono to ale souvisí i s čas stejně platí Heisenbergův princip neurčitosti pro čas a energii. A ta energie může být i klidovou energii nějaké částice. Takže když my budeme mít nějaký proces, jako který bude trvat jenom velice kraťoučko, tak bude velmi vysoká neurčitost v té energii. Takže po strašně krátký čas může vzniknout v tom vákuu jako extrémně těžká částice, třeba ten Z bozon a podobně. On může trvat jako jenom krátce. A pokud je to teda tak, že to splňuje tyhle ty podmínky, tak my to nedokážeme změřit, tu částici, její existence nebo podobně. Nic ní nedokážeme změřit, její energii a podobně. Takže v tomhle tom případě to umožňuje i to, že jakoby se na to můžeme dívat, že je jistá možnost časově omezeného narušení zákona zachování energie na mikroúrovni. Čili možnost určitého půjčení energie, ale je nutné ho vrátit dostatečně včas. No a tohleto je vlastně taky důsledkem tohoto je existence těch virtuálních částic a fluktuací vákua. Jako příklad, a teď už se dostáváme k takovým těm příkladům, kde můžeme ty projevy toho vákua pozorovat, tak je právě třeba ten tunelový jev, který si ukážeme na rozpadu alfa. U toho rozpadu alfa my můžeme předpokládat takový jednoduchý model toho rozpadu. Nám říká, že ano, to ona už uvnitř toho jádra se vytvoří ta alfa částice. Ta alfa částice je velice silně vázaná, takže když se tam slepí ty čtyři nukleony do té alfa částice, tak se uvolní energie. Tu energii ta alfa částice si může vzít a potom sedí tady v té potenciálové jámě, která je tvořená tady, tomu se říká Kulombovský vál, který vlastně je vytvořen tou kulombovskou silou, protože alfa částice je nabitá, jestli to jádro je taky nabitý a prostě tady ona se nemůže dostat přes tenhle ten vál, ale sedí na vyšší hodnotě energie. Normálně v klasické fyzice ten důlek, jako když máme nějaký důlek, tak abychom ho překonali, tak musíme dodat dostatek energie, abychom to vynesli až na ten kopeček, a aby to tam jako potom spadlo. No a když tu energii nemáme, tak to tu bude sedět nekonečně dlouho. V kvantové fyzice existuje jedna věc, že jednak si to může na chvilku pučit, jak jsem říkal, nebo to můžeme popsat tak,
protože ta alfa částice se popisuje jako taky vlna, vlnění, no a má tu jistou pravděpodobnost jako toho, že se nachází i tady mimo, jo, čili to je jedna možnost interpretace. Jedna možnost je interpretace toho, jak jsem říkal, že si půjčí tu energii a pak ji zase vrátí. No a v tohleto případě to umožní, ať už to se na to podíváme z jednoho nebo druhého hlediska, tak to umožní to, že prostě s jistou pravděpodobností se ta částice ocitne mimo a vyletí pryč z toho jádra. A máme alfa rozpad. Pokud to, ta hodnota té energie, kterou si musí půjčit, je hodně velká, tak tenhle ten čas je hodně malý a to odpovídá velice malé pravděpodobnosti toho rozpadu. Čili čím je ta hradba nižší, tak tím je ta pravděpodobnost vyšší, tím je i ten čas nižší, si nemusí tolik půjčovat, anebo je vyšší pravděpodobnost, že se dostane ta pravděpodobnost rozložení té vlny, že se dostane na druhou stranu. Čili v tomhle případě se na to dá koukat z těch dvou hledisek. Oba ty pohledy vedou úplně stejným výsledkům, takže je úplně jedno, kterou tu interpretaci, která se nám bude víc líbit. No a teď se dostáváme k těm virtuálním částicím. Ty virtuální částice existují jen po dobu, která je povolena tím Heisenbergovým principem neurčitosti a nesplňují tenhle ten vztah, který vyplývá i ze zákona zachování energie, který je teda relativistický vztah. A pokud ale ty částice jako nejsou částicemi, které mají stejnou tu antičástici, tak se vždycky ty virtuální částice musí tvořit v párech, protože on je jeden problém. On se nemůže takhle jako virtuálně vytvořit náboj a zákon zachování náboje se takhle nedá porušit. Jo, čili prostě oni musí ty virtuální částice vznikat ve dvojici, kde jedna má kladný náboj a jedna záporný náboj. A protože neexistují jen elektrický náboj, ale je celá řada dalších obecnějších nábojů, tak většinou je to tak, že nemůžou vznikat ty částice samostatně, ale musí vznikat vždycky pár částice a antičástice, aby se ty ostatní zákony zachování neporušovaly. Jo? Čili ty virtuální částice vznikají takhle, ale protože ten Heisenbergův princip neurčitosti nám říká, že prostě ten součin je takový, že prostě je nemůžeme pozorovat. Jo? Čili oni nejsou samostatně, ty virtuální částice nepozorujeme. Pozorujeme jenom důsledky ty jejich existence. A tady bych zase zdůraznil jednu věc, kterou jsem zdůrazňoval na začátku, že věda je jenom popis, čili tohle virtuální částice je popis, náš popis nějakého procesu a to neříká o tom, jak ten proces vypadá reálně, nebo jako jaký je reálně. Králík, popis králíka prostě není králík. Jo? A zobrazit se ten vznik těch virtuálních částic se dá udělat pomocí těch Feynmanových grafů. Tady je ten nejjednodušší rozptyl elektronů, vyměnili si gamma, ten přenesl gamma přeneslo nějakou hybnost, energii, ta částice, tím pádem se změnila její dráha, změnila se tak. Takže to máme ten nejjednodušší graf toho, jak to vypadá, když se elektron rozptýlí na elektron. No ale ten elektron, on může si vyměnit dvě gamma. On může si vyměnit tři gamma. On si může tady, můžou vzniknout nějaký virtuální třeba elektron a pozitron a zase zaniknout. Čili ty grafy můžou být hodně a hodně složitější. Jo? A my si za chvilku řekneme, jako co to, jaké to má důsledky. Jo? Čili ty Feynmanovy grafy názorně ukazují průběh různých interakcí na ty mikroúrovni a každá z části reprezentuje zároveň nějakou matematickou operaci toho popisu. Čili my můžeme od rovnic, které popisují to, třeba tu interakci nebo pak to vákuum, tak můžeme přejít k těm Feynmanovým grafům, s nimi si pohrát a tam je třeba názorně vidět někdy, které se ruší podobně, čili může se s ním vrátit. A pak se můžeme vrátit k těm rovnicím a dopočítat ten výsledek, jako třeba jaká bude pravděpodobnost toho rozptylu těch elektronů a jaký bude výsledek. Jo? Čili ulehčují počítání fyzikálních veličin pro tyto interakce. Vhodné seskupení těch diagramů s kladnými zápornými příspěvky vyruší části té interakce a umožní to zjednodušený popis.
Já už jsem tady několikrát naznačoval, že ty virtuální částice souvisí s těmi poli a podobně, a že každá interakce, každé fyzikální pole vede k nějaké částici. Takže pro popis interakce můžeme využít jednak fyzikální pole a můžeme potom využít třeba i tu výměnu těch virtuálních částic. Jo? Čili interakce, její pole, šíření rozruchu, přenos energie, hybnosti a náboje. Klasické známe elektrické pole, magnetické, čili potenciály a intenzity elektrického a magnetického pole, gravitační pole. Něco jiného jsou kvantové. V tomhletom případě je rozruch přenášen jen v kvantech a v tomhletom případě jde o spojení vlnových a částicových vlastností a tohleto přímé spojení jako se dá vyjádřit a dá se použít k popisu právě ten pojem těch virtuálních částic a ukazuje se, že opravdu ty virtuální částice, které jsou ekvivalenty jako těch reálných částic, které pozorujeme, tak nám umožňují popsat tu interakci, kterou pozorujeme. Ty fluktuace toho vákua potom, každé to kvantové pole má nějaké fluktuace, hodnoty v každém okamžiku fluktují kolem nějaké střední hodnoty, ale lze to zase popsat tím, že tam vznikají a zanikají ty virtuální částice. Čili lze ty fluktuace popsat pomocí těch virtuálních částic a potom i komplikovanějších situace, že vznikají nejen ty fotony, ale vznikají elektrony a pozitrony a podobně. Pokud máme nějaké intenzivní pole, třeba elektromagnetické, tak to umožňuje a dodává energii tu, kterou, jak jsem říkal, že když pak máme ty virtuální částice, tak se můžou přeměňovat na ty reálné, protože my jsme do toho Heisenbergova principu neurčitosti vložili nějakou energii a už tam nemáme porušení jako toho zákonu zachování energie. No a takový ta kreace částic v nějakém intenzivním poli, tak se dá velice pěkně pozorovat třeba při různých těch laserových experimentech, kde se vytvářejí teda velmi extrémně silná pole a které můžeme využít jako k tomu, že se tam kreují třeba elektrony, pozitrony, podobně nějaké částice jako v tom z toho váku a ty virtuální částice dostávají tu reálnou podobu. Čili z toho je vidět, že to fyzikální vákuum je velice komplikovaná entita a je vyplněna nějakým takovým klokotáním stále vznikajících fluktuací polí a částic a prostě něco, co dostanete takový obraz, jako tady mi to taky fluktuovalo teď, jak jsem koukal tady ten obrázek. No a teď se podíváme na to, kde můžeme reálně pozorovat jako tyhle ty jevy spojené a kde můžeme říct, ano, tam je to komplexní pole, to komplexní vákuum a my vidíme jeho projevy. Čili je to v tom zprostředkování té interakce, kde můžeme ty virtuální částice pozorovat a dva takové jevy, které souvisí s tím, jak se jádro zbavuje energie, anebo jak potom ty fotony zase naopak můžou jako se přeměňovat na pár částice a antičástice. Čili ten jeden ten jev jsou takzvané konverzní elektrony, které vznikají tak, že když vy máte jádro, které má přebytek energie, tak se chce do toho základního stavu se dostat, chce spadnout do toho důlku, a té energie se může zbavit, že vyzáří teda foton. Ale ono může udělat ještě jednu věc, protože okolo je to elektromagnetické pole, čili to vákuum spojené s tím elektromagnetickým polem. A může udělat to, že pomocí virtuálního fotonu, čili virtuální částice, pomocí toho pole předá tu energii nějakému elektronu v elektronovém obalu a on vyletí pryč jako konverzní elektron. Když my tohleto spočítáme a využijeme ty Feynmanovy grafy a dáme tam ten virtuální, tak dostaneme přesně ty pravděpodobnosti, s kterou ty konverzní elektrony vyletují oproti těm reálným, když se to jádro zbaví toho fotonu. Vy byste mohli říct, no tak, ale co když je to tak? On vyzáří foton, ten udělá fotoefekt, vyrazí ten elektron ven, no a máme to.
Ale když spočítáme pravděpodobnost toho jevu, tak zjistíme, že je strašlivě malinká. A ty konverzní elektrony mají oproti tomu o mnoho řádů vyšší pravděpodobnost. A je to možné popsat jenom právě pomocí toho elektromagnetického kvantového pole a pomocí těch virtuálních částic. Stejně tak, jako když letí foton a má dostatek energie, dvojnásobek a více energie, než je potřeba na kreaci klidové energie elektronu a pozitronu dohromady. Ve vákuu to nemůže udělat, protože tam mu to zakazuje zákon zachování hybnosti a energie. On se nějaký hybnosti musí zbavit, musí ji někam předat. Takže když ten foton letí v materiálu a letí někde blízko nějakého jádra, tak on mu může pomocí toho virtuálního fotonu předat jako tu část té hybnosti, velice malou část energie, ale velkou část hybnosti a dojde k tomu, že vznikne elektron-pozitronový pár ve stylu, že v podstatě virtuální částice, které byly v tom poli, tak se změnily na ty reálné, dostaly tu energii od toho fotonu a vyletí tyhle cty. Takže zase je to proces, který do značné míry jako ukazuje velice pěkně a velice dobře se to dá tím popsat, že teda existuje nějaké to komplikované fyzikální vákuum. Tentokrát je to to elektromagnetické vákuum spojené s kvantovou elektrodynamikou. Já jsem říkal, že ten Heisenbergův princip neurčitosti umožňuje si půjčit tu energii na nějakou chviličku, takže my pozorujeme, že řada částic se může rozpadat i nějakým způsobem, který potřebuje, aby ve virtuální podobě tam vznikla nějaká daleko těžší částice. Tak, to právě souvisí s tou slabou interakcí. Ta slabá interakce, tak třeba když máme rozpad neutron na proton a elektron a neutrino, tak v tomhle případě jako tohleto nejde jinak na té úrovni těch kvarků, než že vznikne právě ten dvojitý V bozon. No a já jsem říkal, že má 80násobek hmotnosti protonu nebo neutronu. Čili něco takhle těžkého musí vzniknout a pak se ten dvojité V bozon rozpadne na tyhle ty dvě částice nebo přemění na tyhle ty dvě částice a oni už dohromady tu energii mají takovou, že to odpovídá, ten zákon zachování energie je splněný. Ale musí tady tohle. A to je právě, že musí vzniknout něco takhle hrozně těžkého, tak je důvodem, proč ta slabá interakce, která umožňuje, jediná umožňuje přeměny nějakého jednoho kvarku na druhý, tak probíhá z takhle pomalinku. Čili, že ty rozpady částic pomocí beta rozpadu probíhají takhle pomalu, čili s malou pravděpodobností. To je přesně dáno, že to musí jít přes tyhle částice. Ale zase je to přesně, je to ta věc, že, která souvisí s tím, že máme teda nějaký to fyzikální vákuum. A třeba, když ten bozon Z se zkoumal jeho doba života, tak z toho, i když ta hmotnost toho nejtěžšího kvarku je těžší než ten Z bozon, čili zase ten rozpad, ten jeho, jedna část jeho rozpadu šla přes nějakou těžší částici. Čili my v té době, kdy ještě ty urychlovače neměly takovou energii, aby vyprodukovali ty T kvarky, tak jsme z toho, jaká byla doba života toho Z kvarku a že tam ještě musel být nějaká další částice, přes kterou to jde, a z toho, jaká pravděpodobnost, jak to zrychlilo ten jeho rozpad, tak se dal odhadnout hmotnost té částice. Kdyby byla vyšší hmotnost, tak by ta pravděpodobnost příspěvku byla nižší. Jo? A když by byla zase nižší hmotnost toho té kvarku, tak by ta pravděpodobnost byla větší, čili rychlejší by se to rozpadalo. Čili zase i, a to ukazuje jednu důležitou věc, my díky tomu existenci toho kvantového vákua a toho, že existují ty virtuální částice, tak my můžeme pozorovat projevy nějakých částic, které doposud jsme neznali, v rozpadech těch, které známe. Jo, čili to je hrozně důležité a je třeba, předpovídá se rozpad protonu a pokud se bude pozorovat, tak on by měl jít přes částice, které se označují jako leptokvarky, měly by mít obrovskou hmotnost,
ale pokud my opravdu budeme pozorovat rozpad protonu, změříme jeho pravděpodobnost, tak můžeme ověřit, jako jestli ty hmotnosti jsou opravdu takové a jestli jaký to má jako vliv. Další takovou věcí, kde pozorujeme to vákuum a tu energii toho vákua, tak je třeba i struktura protonu. Když urychlujeme protony na LHC, tak oni se, já jsem říkal, že se skládají ze tří kvarků. A těm kvarkům se říká takzvané konstituentní. A díky tomu, že ta silná jaderná interakce je extrémně silná, tak v podstatě dochází k tomu, že je tam extrémně vysoké pole a extrémní energie. Takže třeba ta hybnost, která je spojená s tím urychlováním toho protonu, kterou dostává od toho urychlovače, tak je 1/3 té hybnosti v těch konstituentních kvarcích. Potom 1/3 je ve virtuálních částicích, které jsou spojeny s tou silnou interakcí, s těmi výměnami těch virtuálních částic. No a 1/3 s virtuálními páry kvarku a antikvarku, které tam vznikají taky. A ještě navíc, když si vezmeme hmotnost toho protonu, tak vlastně ta hmotnost těch kvarků je strašlivě malinká. Ta je v podstatě jenom 5% té hmotnosti toho protonu. Takže zbývající hmotnost je tvořena čistě energií toho vákua, které tam je. Toho silného vákua vytvářeného tou silnou interakcí. Jo, čili tohleto zase tamto vákuum vidíme a všecko tohleto se dá spočítat. A dá se, jako ty výpočty sedí a opravdu to poskytuje to, co nakonec pozorujeme. Teď se dostanu k těm dvěma významným jevům, které byly předpovězeny teda a které ukazují existenci toho vákua. A první je teda Kazimírův jev, kde máme dvě vodivé desky, které budeme mít velice blízko sebe. A tam dochází k tomu, protože to vychází právě z toho, že to pole je tam v podobě kvantové a ještě jako má ty virtuální částice, které tam jsou, mají tu vlnovou podobu. Takže když se na to podíváme, tak ten prostor mezi deskami je vyplněn těmi virtuálními částicemi a stejně tak jako mimo. No a teďkom, ale jak on je blízko sebe, tak najednou on tu nemůže mít částice s libovolnou vlnovou délku, protože oni vždycky na těch koncích, na těch okrajích musí být jako, musí to být celočíselný násobek vlnové délky, jako ta vzdálenost. Takže tady těch částic je daleko míň než tady. A to způsobuje, že vlastně dostáváme nějaký tlak, který je teda na ty desky z těch vnějších stran. Jo, čili v tomhle tom případě ten tlak je pochopitelně úměrný, jednak nepřímo úměrný té vzdálenosti a přímo úměrný tomu povrchu těch desek, které jsou blízko sebe. Tady je jenom jako, jak ten tlak závisí na té vzdálenosti a tady je to v mikrometrech, čili to jenom ukazuje to, že ta vzdálenost musí být teda velice malá, velice blízká a ten Kazimírova síla, která ten tlak, jako, který způsobí, když spočítáme potom tu sílu, tak je zhruba 10^-7 N, jo, když je ta vzdálenost 1 µm. Čili i z toho je krásně vidět, což je váha kapky vody o průměru 0,5 mm, jo, což teda je, i z toho je vidět, že to je strašlivě malá síla. Ovšem, jako dá se to pozorovat, je to sice hodně náročný, ale dá se to pozorovat a velmi přesné měření Kazimírova jevu ukazuje, že ten rozdíl je v mezích té nejistot toho měření a okolo 1%, čili se potvrzuje ten popis a ty předpovědi, které vycházejí teda z té kvantové elektrodynamiky a jako z té kvantové teorie pole. Čili můžeme testovat tyhle ty věci a jedním z experimentů, které třeba by se dal v budoucnu, tak když budeme pohybovat velice rychle těmi zrcadly nebo těmi deskami, tak tam dojde k tomu, že část té energie spojená
pohybem se dá přeměňovat na tu energii, která se využije k přeměně těch virtuálních částic na reálné a dostaneme z těch kmitajících zrcadel pozorování velice slabého záření. A zase dá se to spočítat, skonfrontovat a dá se... Tenhle ten experiment ještě udělán nebyl, ale je celá řada experimentů, kde se měří teda velikost té síly. No a i když ta síla je malá, tak dneska se hodně uvažuje, hodně pracuje na takzvaných nanostrojích. No a ty nanostroje jako by byly perfektní, jako kdyby měly své zdroje síly, energie a ty by mohly teda ten Kazimírův jev jako využívat. Takže tam by to stačilo, protože prostě nanostroje to je na úrovni jako desítek, stovek, tisíc atomů, čili tam opravdu ta kapička vody je jako extrémně velká, takže tam prostě ta síla stačí. Druhým takovým procesem, kde je velice dobře vidět teda ten vliv teda těch virtuálních částic za toho pole, tak je takzvaný Lambův posuv, což je velice jemné rozštěpení hladin vodíku a to ty, které se označují jako 2S a 2P, teda polovina, čili 2S jedna polovina a 2P jedna polovina, čili se stejným momentem hybnosti. A ty by měly podle toho výpočtu, když by se nezapočítal ten vliv toho pole okolo těch elektronů a toho pole mezi tím protonem a tím elektronem v tom vodíku, tak by měly mít stejnou energii. No ale právě ten vliv toho vákua, těch virtuálních částic a toho elektromagnetického pole okolo, tak vede k tomu, že dochází k rozštěpení těchto hladin a my tohleto dokážeme velice přesně pozorovat a taky velice přesně v té kvantové elektrodynamice spočítat. Tady je ukázka, tohle to je výpočet a tam je zase třeba říct. Já za chvilku se dostanu k tomu, jak se to dá přesně počítat a že vlastně ta přesnost toho výpočtu je velice omezená. Teda takhle, je omezená na to, kolik těch různých grafů tam započítáme, jak to přesně spočítáme, čili i ta přesnost té teoretické předpovědi je omezená. Tady se teda podařilo stáhnout teda hodně, to je ta, ty červený, to jsou, tohle je teda z té teorie a tady jsou teda různý výsledky měření teda toho Lambova posuvu a je vidět, že teda tohle je teda experiment minus teorie, lomeno teorie, čili měla by to být teda ta nula a tady v podstatě ty nejistoty, jako všecko vypadá velice pěkně, jako že to potvrzuje tu teorii. Tohle proletím velice rychle, protože o tom jsem povídal, jako když tak je to na tom internetu při těch přednáškách, protože tam taky nahrávali ty přednášky, tak nedávno, anebo prostě takhle, nedávno byl proveden další experiment s měřením magnetického momentu myonu. Ten magnetický moment elektronu, který je teda tím lehčím bratříčkem toho myonu, tak taky se nedá přesně spočítat bez toho, aby se započítaly ty fluktuace vákua a vliv toho, že jsou ty virtuální částice okolo vznikají a neustále zanikají. A ty jemné opravy v té hodnotě toho magnetického momentu, tak je potřeba započítat. A ten magnetický moment elektronu lze experimentálně měřit s extrémně vysokou přesností a stejně tak je možné ho s extrémně vysokou přesností spočítat. Takže tady je teda hodnota experimentální, tady je hodnota vypočtená, jak jsem říkal, kolik těch grafů započítáme a všecko tohle to závisí na tom, ta přesnost toho výpočtu, za chvilku se k tomu dostanu víc. No ale vidíte, že to je 3, 6, 9, 12, no takových 13, 14 platných cifer. Čili to opravdu extrémní přesnost a extrémně přesné potvrzení teda té kvantové elektrodynamiky a toho, že teda ta naše představa o tom popisu toho vákua je správná. Já jsem naznačoval, že jako řeknu něco o myonu, jenom krátce. Tam jde o to, a za chvilku se k tomu dostanu, že ten magnetický moment, jako my potřebujeme spočítat s co největší přesností,
A jestliže je ten, ta částice velice těžká nebo těžší, tak je vyšší pravděpodobnost, že na ní budou mít vliv nějaké další částice, jako, které my neznáme třeba. Které jsou ještě hodně těžší, ale nebo prostě nějaká jiná fyzika. Čili velice přesný spočtení s pomocí toho našeho standardního modelu a velice přesné změření té dané hodnoty a jejich porovnání nám může říct, jestli je tam rozdíl. A když tam je rozdíl, tak to je známka toho, že je tam nějaká nová fyzika. Buď je tam nějaká možná další virtuální částice, nebo nějaká nová interakce, anebo něco prostě nového, co neznáme z toho standardního modelu. No a jak jsem říkal, čím těžší ta částice je, tím je to větší pravděpodobnost, že se tam objeví vliv něčeho nového. Takže v tomhle tom případě ten magnetický dipolový moment toho myonu tak je jako nadějnější pro to. A tady tohle to jsou ty nejjednodušší grafy. No a my teď můžeme tam přidat jako elektrony, můžeme tam přidávat fotony, budou složitější a složitější. A u té kvantové elektrodynamiky to funguje tak, že čím je ten graf složitější, tím má menší příspěvek. Ono to dokonce je, to závisí na té interakční konstantě a je to v kvadrátě, a protože ona je 1 lomeno 137 a když se dá v kvadrátě, tak tím pádem to klesá 10 na čtvrtou o 4 řády a každý ten příspěvek je prostě s menším příspěvkem. No, ale ono není, jako nestačí do toho někdy započítat jenom tu kvantovou elektrodynamiku. Co se může stát? Tam může vzniknout virtuální kvark a antikvark a najednou tam máme silnou interakci. Oni ještě můžou gluon a podobně. Čili my potřebujeme kromě té elektrodynamiky započítat i ty další interakce, takže tu slabou interakci a tu silnou interakci. Oni budou mít ty příspěvky, protože to je ještě daleko komplikovanější, grafy budou mít ještě menší. Ale my to na druhé straně zase třeba tu kvantovou chromodynamiku my nedokážeme spočítat tak přesně. No a tohle z toho, když všecko započítají, tak ty korekce jednak tyhle ty se projeví ještě více, ale navíc je ještě větší šance, že se ukáže, že tam je potřeba, že je tam ještě rozdíl mezi tou teorií a experimentem a že teda jako je tam ještě něco navíc, že ještě to tady musíme dát něco plus a ještě nějaký další typy virtuálních částic nebo interakcí. No a tady proto se dělal velice přesná měření toho magnetického dipolového momentu. To se dá, protože to je vlastně magnetický dipolový moment určuje, jaká je to magnetka. A když dáte magnetku do magnetického pole a trošku ji nakloníte, tak najednou to začne vykonávat precesní pohyb a z toho precesního pohybu a pokud znáte tu intenzitu magnetického pole, do které jste tu magnetku dali, tak můžete zjistit ten magnetický dipolový moment té magnetky. Takže můžete určit ten magnetický dipolový moment. Takže dá se to velice přesně měřit, je to velice náročný experiment. A vlastně před asi 5 lety experiment, který probíhal v Americe, v Brookhavenu, tak změřil ten magnetický dipolový moment velice přesně a zjistil, že je tam rozdíl oproti tomu, co předpovídal ten standardní model, čistě ze standardního modelu. Takže teď se bere, že ten magnetický dipolový moment je takovou nejlepší známkou té exotické fyziky, jako nejlepší pro zkoumání té exotické fyziky. Tady je teda ten magnet, což je teda ta nejnáročnější část toho experimentu. No a teď pochopitelně byl jeden experiment, který ukazoval, že je rozdíl. Jeden experiment. To může být nějaká chyba, nějaká systematika nebo něco takového. Tak si řekli, no uděláme to tak, postavíme ten experiment ve Fermilabu, někde jinde a celý to rozeberem, postavíme znovu, uděláme experiment znovu, vyladíme a uvidíme, jestli dojdeme ke stejným výsledkům. No a tohleto v minulém roce publikovali ty výsledky a tady je teda jednak ten Brookhavenský, ten ve Fermilabu a je vidět, že ty experimentální spolu velice dobře souhlasí v rámci těch nejistot
A tady dali teda nějakou tu střední hodnotu s nejistotami a od toho standardního modelu je to 4. On ten standardní, ten výpočet, jak jsem říkal, je taky s nějakou nejistotou. No a je to 4 standardní odchylky. Pro ty, kteří trošku se zabývají s pravděpodobností, tak to vypadá velice nadějně. Tady je teda, jak vypadá ten výsledek. Čím je způsoben rozdíl, to je otevřená otázka. Nová interakce, nové částice, ale pokud se to potvrdí, tak je to signál, že všechny ty teorie, které budeme budovat, ty exotické, tak skonfrontujeme s tím, jestli tuhle tu předpověď naplňují. Jo? Čili tohle je jako jedna z takových nejlepších známek té nové fyziky. No a teď k tomu LHC. 22. dubna 2022 se znovu LHC rozběhl. Maximální energie, která vůbec je dosažitelná na tomhle urychlovači, se poprvé po těch x letech, co byl uveden do provozu, podařilo 5. července 2022 a od té doby jako funguje s těmi největšími energiemi. To vylepšení způsobilo teda, že tam máme teda 14 tevů. A k čemu to vylepšuje? A zároveň ještě oni vylepšili intenzitu svazku. A k čemu je to dobré? Takže třeba původně se dařilo produkovat 5 milionů hyxů ročně. To vylepšení umožňuje 15 milionů. Čili to je třikrát víc. Dobře, odmocní název. No, takhle. Není to úplně, ale právě třeba takovýhle slabý procesy, jako a velice málo pravděpodobné procesy, jako tímhle s tím, jako zvýšením té kvality, a ono ještě se zvyšuje kvalita svazku a kvalita těch experimentů, takže v tomhle tom ohledu jako to umožňuje radikální zlepšení pozorování právě těch jemných jevů a nebo velice přesných měření vlastností těch, třeba toho Higgse. Takže a právě třeba měření, velmi přesná měření vlastností toho Higgse jsou hrozně důležitá, protože to je jeden z těch parametrů, který vchází do toho standardního modelu a zpřesňuje potom třeba ty výpočty a předpovědi toho chování toho elektromagnetického nebo slabého vákua, které tam je. A v tomhle případě třeba to, že se měří extrémně přesně ta hmotnost a těmi různými experimenty a dělá se z toho nějaká velice přesná hodnota, tak umožňuje právě zvyšovat přesnosti předpovědí toho standardního modelu a tím i potom ověřovat, jestli se naplňují. Jo? Ten Higgs, jak jsem tam naznačoval, tak je spojený jako s tou hmotností těch různých částic. Jo, že on tam třeba způsobuje to, že ty Z a V jsou takhle těžký oproti tomu fotonu. No a to spojení, nebo provázání jako s tou hmotností způsobuje, že on se taky raději rozpadá na ty těžké částice, anebo společně s nimi rád vzniká. Takže studium toho společného vzniku třeba T a anti-T kvarku a Higgse, tak je velice důležitý parametr, který se zkoumá. A tady to je poměr mezi pravděpodobností toho, těch různých typů produkce a rozpadu a poměr mezi teoretickou předpovědí toho standardního modelu a tím experimentem. Takže je vidět, že to velice dobře odpovídá v mezích nejistot, jako je to jednička, že jo, ten poměr mezi předpovědí a experimentem. No a hledání třeba rozdílu mezi toho by nám pomohlo k tomu objevit tu fyziku. Jinak to, že vlastně ten Higgs jako je spojen s tou hmotností, se dá vyjádřit tím, že to provázání se dá nějakým způsobem přenormovat na nějakou veličinu, která se označuje jako tady ten coupling parametr, je to logaritmická škála a závisí to na hmotnosti. Ta hmotnost je tu teda té částice taky v té logaritmické škále a ten standardní model předpovídá, že pro ten Higgs to bude vždycky to provázání s těmi, to je stále těžší částice, čili nejtěžší T kvark, pak jsou ty ZV bozony, tady je B kvark, tau, což je k myonu ještě těžší brácha elektronu a tady je ten myon. Takže je vidět, že ty experimentální hodnoty, které oni dostali, tak leží přesně na té přímce.
Jo? Což jako dřívější výsledky, kde to nebylo tak přesný, byly větší chyby a podobně, ale ukazoval to tohleto, tak byl přesně ten důvod, proč ten Higgs s tím Englertem tak šli do Stockholmu a dostali Nobelovu cenu. Teprve až bylo vidět, že to je ten správný Higgs. Jo, protože tenhle ten správný Higgs se takhle chová. A čili velice přesné zkoumání všech dalších procesů, které jsou v tom standardním modelu, tak nám umožňuje jako vidět jako ty příznaky třeba toho, těch dalších vákuí nebo těch dalších virtuálních částic, které by nám pomohly osvětlit některé ty věci, které souvisí s kosmologií. No, takže třeba, a my se budeme potom bavit o srovnání hmotnosti Higgse a té kvarku, tak tady je teda přesné měření toho V bozonu. A tady jenom bych upozornil na jednu věc. Nedávno byly, protože ty V bozony produkoval i třeba Tevatron ve velkém množství, a oni minulý rok publikovali novou analýzu svých dat s velice přesným určením hmotnosti. A ve všech populárních serverech, které se zabývají popularizací fyziky, jako fyzikové analýzou starých dat, protože Tevatron už 12 let nefunguje, jo? Už skončil, ale oni stále přesněji a podrobněji analyzují ty data, které z něho získali. Takže fyzici z Tevatronu objevili exotickou fyziku, je rozdíl od předpovědí té hmotnosti toho dvojitého bozónu ze standardního modelu, a tím pádem jako exotická fyzika je vidět nejen u toho myonu jako magnetického dipolového momentu, ale i tady. No jenomže to je velký otazník a to ukazuje ten velký problém v těch fyzikálních dat. Tady, když by se člověk na to podíval, vzal tu jejich chybu jako nejistotu správně, tak tady je to teda mnohem víc než 5 standardních odchylek. Tady je nejistota té předpovědi, čili opravdu to. Takže si by si člověk řekl, no paráda, jako máme známku exotické fyziky. Problém je, ale že když se podíváme na ty nejlepší data, co jsou teda z těch LHC experimentů, tady Atlas, jo, tak tady je vidět, že to odpovídá tomu standardnímu modelu a je to v mezích nejistot, je to daleko od toho, nebo daleko, je to mimo tu experimentální hodnotu teda toho Tevatronu. A ještě nedávno, jako právě experiment Atlas tak analyzoval, jako, tady je LHCb právě v tomto roce na konferenci v Moriondu, prezentoval svá nová data, jo, a ten ukazuje, že teda ten sedí jako velice přesně tady, takže souhlasí s nimi a nesouhlasí s ním. Čili tady jde opravdu o to, že velice třeba pečlivě analyzovat, jak ty experimentální data. Takže tady napřed se musí vyřešit problém rozdílu v experimentálních měřeních a teprve potom můžeme říkat, jestli ta teorie jako je špatně nebo dobře. Jo? Čili ty fyzikální experimenty a fyzikální srovnávání a to posuzování teorií má ten problém, že tam máme vždycky nějakou nejistotu. Není experimentální hodnota bez nejistoty. Na závěr tedy, jakým způsobem se hledá ta exotická fyzika na tom LHC. Takže jako příklad si můžeme vzít jako rozpad bozonu B+, na K+, a leptonový pár. Ono totiž hledání té exotické fyziky je velice složité v okamžiku, kdy tam fungují ty jednoduchý grafy, kdy tam nemáte žádné složitosti. A v tomhle tom případu potom jako ta nová fyzika exotická je příspěvek, který je o strašně moc řádu nižší. A nemůžete ho vidět. Čili vy si musíte hledat nějaké velice vzácné jevy, které probíhají s velice malou pravděpodobností přes složité Feynmanovy grafy, jo, které potom je velká pravděpodobnost, že ty příspěvky té exotické fyziky tam nebudou o tolik menší a budou pozorovatelné v tom. Jo. A to je třeba případ teda toho rozpadu B plus bozonu.
A ten se dá popsat teda jednak jako pomocí, tohle to jsou nějaké standardní grafy, že to jde přes nějaké ty kvarky, tady to jde přes ten Z0 nebo foton a vznikne teda ten lepton a tady vznikne ten K plus mezon. Tady je to zase trošku jinak, že by to šlo přes V minus V plus. Čili všecko tyhle cty, to jsou standardní grafy, které jsou jako z té elektroslabé interakce a které spočítáme ze standardního modelu. Ale mohlo by to jít ještě přes ty třeba leptokvarky nebo přes nějaké jiné typy, které souvisí s nějakou exotickou fyzikou. A jestliže tedy my to spočítáme z toho standardního modelu, porovnáme s tím, co pozorujeme, a bude tam rozdíl, tak můžeme říct, ano, je to přes tuhle tu fyziku a můžeme začít uvažovat, jaký jsou vlastnosti toho leptokvarku nebo ty jiné fyziky. A osekáme strašnou spoustu těch hypotéz a teorií, které se nabízejí a které jsou. Takže to je ten důvod, proč se teda tenhle ten rozpad B plus studoval. On už se studoval dříve na experimentech Babara Belle, ale teď na tom LHCb jako byl pozorován velice přesně a je vidět, jakože je tam nějaký rozdíl, ale tohle to je jedna standardní odchylka, takže to můžou být 2,5 nebo tak a to pořád je v takový ty pravděpodobnostní rozpětí, který jako nenaznačuje, že by to musel být rozdíl. Velice slibně vypadal B0, rozpad B0 mezonu a to zase ukazuje, jak je to, řekněme, ošemetné a náročné. Takže tohle to byly výsledky, které se publikovaly z toho LHC v roce 2018, kdy se teda poprvé. Tohle to jsou velice vzácné rozpady. Tady je vidět, že opravdu ta statistika byla poměrně velice malá. Jako, jinak tohle to pozorování se dělá tak, že vy vlastně se díváte na ty mi plus, mi minus a pomocí speciální teorie relativity vám umožňuje, když směříte energie a hybnosti těch sekundárních částic, spočítat hmotnost té primární částice. Takže tady je hmotnost teda toho B0 a oni jsou teda B0S a B0, čili jsou dva. A tady jako se podařilo teda pozorovat jako tenhle ten příspěvek. No a když oni to udělali, z toho udělali tu, kolik jich tam je, jaká je ta pravděpodobnost a porovnali teda pravděpodobnost toho rozpadu B0 a pravděpodobnost toho B0S na tyhle ty mi plus a mi minus, tak něco říká ten standardní model s nějakými nejistotami a oni to pozorovali tady a tady byly ty hranice těch nejistot. Jo? Takže bylo to, řekněme, dvě zhruba, jo? Když to vezmeme, dvě standardní odchylky. No a v roce 2021, protože oni vylepšují metodiku té analýzy, zpřesňují normalizaci a parametrizaci jako těch detektorů a všechny tyhle ty věci, prostě je to velice komplexní věc, která se jako potřebuje analyzovat velice dlouho. Takže to není jako, že by měli tady jiná data. Oni tady tu statistiku trochu zvýšili, ale ne experimentem, spíš se jim podařilo analyzovat i věci, které předtím neanalyzovali a zároveň jako vychytali to pozadí, takže i měli víc těch případů. Takže v roce 2021 na stejných datech to udělali přesnějc, no a tady se ukázalo, že v podstatě to jde do té jedné standardní odchylky, čili je to v podstatě schoda té předpovědi a toho experimentu. Čili zase jsme zůstali u toho, že ten standardní model je dokonalý a perfektní. Tady jenom ukazují, že teda pak je ještě zajímavější, ještě vzácnější rozpad, kde by ještě více třeba mohla projevovat ta exotická fyzika, rozpad na pár lepton a antilepton, ale v tomhle tom případě jako ta statistika je hrozně malá a právě na tom je krásně vidět,
proč těch 5 milionů a 15 milionů může být hodně velký rozdíl, právě když se zkoumají takovýhle. To je u Higgsu, tady u tohohle z toho jevu je to trošku zase jinak a u produkci teda těch třeba B0 částic a podobně, ale jo, tohle to je Higgse zrovna, takže tam je právě, když budeme mít 15 milionů a pojedeme to třeba 4 roky, tak už ta statistika bude řádově větší a už budeme moci třeba zjistit, že tam bude i odchylka od toho standardního modelu. Zatím je ten výsledek takový, že tohle to mám hrozně rád, tenhle ten obrázek. Kdo má rád Star Treky? Výborně, tak to jsem rád. No, takže tohle to je Vulkánec a víte, že vlastně to byl první ten mimozemšťan, se kterým se pozemšťané setkali a on jim tenkrát řekl, že existuje nekonečně mnoho obydlených planet jako ve vesmíru. No a tady to je, protože já jsem už tam zmiňoval ten Moriond, tak to je taková standardní každoroční konference, která teď kvůli covidu jednou vypadla, která je věnovaná té vysokoenergetické fyzice. No a to byl takový shrnující příspěvek, který se věnoval právě tomu studiu jako té exotické fyziky a hledání exotické fyziky a studiu standardního modelu. A on ten jako zakončil teda tenhle ten příspěvek jako s tím, že teda když bude Morion 2119, tak tam poprvé se lidstvo setká s Vulkáncem a on jim řekne dvě hrozně důležité věci. Jednak, že teda existuje hodně mnoho obydlených planet ve vesmíru a druhá ještě důležitější, že standardní model není dobrý, že nefunguje. Jo? Teda není, je špatně. Jo? No, což my dneska víme, protože nepopíšete náš vesmír, ale zároveň všecko, co zatím známe, kromě třeba toho magnetického dipolového momentu myonu, tak popíše perfektně. Jo? Tak. Takže teď jsme, tohle to máme ten standardní model a teď se podíváme na tu novou fyziku. Tu novou fyziku potřebujeme jednak z teoretických důvodů a jednak z experimentálních důvodů. Teoretické důvody to je proto, protože my bychom rádi sjednotili popis všech interakcí. Zatím umíme společně, já jsem říkal právě ten Higgsův mechanismus a vlastně tohle, co nám umožnilo propojit tu elektromagnetickou a slabou interakci. A teď máme v tom standardním modelu tu silnou a tu elektroslabou a tu bychom rádi propojili. A pak máme úplně gravitaci, která je úplně mimo. Tu nemáme ani kvantovou teorii gravitace. Jo? Čili potřebujeme kvantovou teorii gravitace. Potřebujeme vysvětlit paradoxy propojení obecné teorie relativity a kvantové fyziky. Protože to obecná teorie relativity to je standardní teorie a kvantová teorie, to je něco jiného. Existuje celá řada možností exotických jevů forem hmoty a vlastností vákua. Vlastností vákua, to je to téma, o kterém mluvíme. No a teďkom ty experimentální evidence. Tak to jsou ty většinou, které jsou právě spojeny s tou kosmologií. Jo? Tak jednak jako existuje temná hmota. Čili něco, co jako to, ten pohyb jako těles třeba galaxií v kupách galaxií nebo kup galaxií nedokážeme vysvětlit bez toho, abychom zavedli teda nějakou tu temnou hmotu. Existence temné energie, to je, že nedokážeme vysvětlit, že se nám to rozpínání toho vesmíru začíná jakoby zrychlovat spíš, než by se jenom zpomalovalo a zase nedokážeme to vysvětlit jinak, než že teda existuje něco jako temná energie. Že existují černé díry, jo, jako když bychom vzali ty současné formy hmoty, prostě nezastaví kolaps černé díry, takže to v těch našich současných modelech se v podstatě vzniká singularita, protože se zbortí do nekonečně malého bodu, jo, čili do bodového objektu. Existuje výrazná asymetrie mezi hmotou a antihmotou, to je proč my tu existujeme, protože když by neexistovala, tak vlastně by bylo jenom to reliktní záření ve vesmíru. Reliktní neutrina, reliktní fotony a reliktní gravitony, nic jiného. Žádný hvězdy, žádný planety, nic. On už standardní model má rozdíl mezi hmotou a antihmotou, ale je to málo na to, aby to vysvětlilo.
No a potom existují v tom standardním modelu symetrie a hierarchie specifické v těch parametrech toho, těch částic a těch interakcí. On má, ten standardní model má okolo 25 parametrů těch konstant, které musíme dostat z experimentu. A ono, ty parametry, trošku to je na malinkou diskuzi, ale to už bychom tady byli hodně dlouho, takže tohle to ukončím. Takže 25 a celá řada z nich je v podstatě má určitou hierarchii, má určité přesně definované poměry a tak, které nevypadají, že by byly úplně náhodný. Jo? Čili tohle je třeba vysvětlit. Jinak třeba na tomhletom pracoval Stephen Hawking, hlavně teda na to kvantové teorii gravitace, takže vzpomínka na něj. A jednou z jeho předpovědí bylo třeba právě vypařování černých děr, který zase velice úzce souvisí jako s tou, s těmi vlastnostmi toho vákua. Jo? A zároveň to krásně ukazuje taky, že můžou být různé interpretace stejného jevu. A vy můžete mít, každý z vás může mít filozoficky radši některou z nich, ale ten jejich výsledek je stejný. A dokud nenajdete rozdíl v tom, co by předpovídali, tak prostě jsou rovnocenní. Nijak je nemůžete říct, co je skutečný. A do značné míry to souvisí s tím, jak jsem říkal, že ty virtuální částice a veškerý ten aparát té kvantové teorie a kvantové teorie pole, tak vlastně je jenom popis reality. Není to ta realita samotná. Takže v tomhle případě jde o to, že černé díry by se měly vypařovat. To vypařování je nepřímo úměrné hmotnosti, takže malé černé díry se vypařují rychleji, zase stále rychlejší, až to skončí v explozi a tady je vypařování malé černé díry. Tak. A my můžeme to interpretovat různým způsobem, jo? Protože my víme, že máme ten horizont, za který by se neměla dostat částice, která zmimo, protože prostě by potřebovala rychlost větší, než je rychlost světla. Ale jestliže předpokládáme, že máme tu kvantovou fyziku, kvantovou teorii pole, máme tam to pole a ty virtuální částice tam vznikají a zanikají, no tak může dojít k tomu, že blízkosti toho horizontu se kreuje virtuální dvojice částic a antičástice. Jedna je těsně nad horizontem a jedna těsně pod ním. Připomínám, tam jsme měli tu kulombovskou bariéru, ten alfa rozpad, že tunelování. Že? Takže v tomhle tom případě ta neurčitost v poloze je dána Heisenbergovým principem neurčitosti, čili oni budou mimo, neanhilují, ta jedna vyletí pryč. A teď byste mohli říct, jak se může stát, vyletí pryč, protože může v tomhletom případě už je reálna. A jak to, že může být reálna? No, ona si může energii vzít z té černé díry. Takže tím pádem, jako ona vyletí jako reálná částice, ta druhá jako spadne do té černé, nebo zůstane v té černé díře, čili neanhiluje, no a stane se teda reálnou, ta, která byla nad tím horizontem, se stane reálnou na úkor té energie černé díry. Druhou může být, že ta poloha té reálné částice, jako když se popisuje, tak ona je neurčitá. Čili když to je v blízkosti toho horizontu, tak jak jsem říkal, i u té alfa částice jako to může být, ta její pravděpodobnostní funkce může být ležet částečně mimo, no a tím pádem jako se může ocitnout najednou za tím horizontem. A to může, to je teda v tom případě, že je to teda ta reálná částice, to nemusí být ta virtuální. No a nebo reálná částice může mít po dobu povolenou Heisenbergovým principem neurčitosti rychlost větší, než je rychlost světla. No a dostat se mimo horizont. Jo? Když všechny tyhle, když to překlopíme z té takové analogie a z toho spíše jako popisného, nebo z takového snaha, takového filozofického vysvětlení a překlopíme to do reálných výpočtů, tak zjistíme, že ten výsledek je stejný. Dostaneme úplně stejnou situaci. Čili experimentální pozorované důsledky a ty hodnoty
jak rychle se to vypařuje s tou hmotností a všechny tyhle ty věci jsou stejný a tím pádem jako dostaneme teda to vypařování černých děr. To, že to vypařování černých děr a že asi ve vesmíru nejsou ty mikroskop nebo malý černý díry, jo, dostatečně malý na to, abychom mohli pozorovat jejich vypaření, jo, tak bohužel vedlo k tomu, že nedostal Hawking Nobelovu cenu, jinak by ji určitě dostal. No a on teda, já doufám, že to nebude trvat 100 let, jako trvalo objev gravitačních vln, jako potvrzení existence gravitačních vln, ale prostě bude to nějakou dobu ještě trvat a bohužel Hawking už je na pravdě boží a Nobelova cena se nedává. Tím jsme se dostali k černým dírám, které jsou jako jednou z možností, kde by se mohly, kde se projevuje to intenzivní gravitační pole, které by mohla, kde bychom mohli sledovat i ty projevy toho, řekněme, vákua spojeného s tou gravitační interakcí. Jo? No, jestli to dneska víme, že teda zatím takhle. Nejdříve se pozorovaly teda nepřímo ty černé díry, že se pozorovaly objekty ve dvojhvězdách, které měly hmotnost větší, než se předpokládalo, že musí mít černá díra, ale nebylo to jasné, jestli to, to dobře. My si myslíme, že ten objekt s hmotností takovou a onakou musí být černý díra, ale nemusí to tak být. Takže to byl nepřímý důkaz toho, že existují černé díry. Většinou se to detekovalo pomocí emise rentgenovského záření z přetoku hmoty a když je to do výjezda, tak určíme dobře hmotnost. Přímý důkaz se našel nebo dokázal právě tím, když se poprvé pozorovaly gravitační vlny. Právě splynutí dvou černých děr vyprodukuje gravitační vlny, které jsme schopni pozorovat a odpovídá ten signál těch gravitačních vln velice přesně tomu, co že to je. A tam je jasný, že to musí být ta černá díra, protože její poloměr a všechno tohleto dává to, jak bude vypadat ten signál těch gravitačních vln. Čili to byl v té době to byl první přímý důkaz jako existence černých děr a taky první přímý důkaz toho, že existují gravitační vlny. Jo? Protože nepřímá evidence gravitačních vln byla z pozorování toho Huston-Taylorova pulzaru, čili z toho dvojitého z binárního pulzaru. A to byl nepřímý důkaz, kde teda se pozorovalo, že opravdu ty jeho parametry se mění s tím, jak se vyzařují gravitační vlny, ale přímá detekce teprve u těch gravitačních vln. A tady je, řekněme, šance, že třeba velice přesným zkoumáním té odezvy v těch konečných stádiích, že něco zjistíme o tom, jak vypadá to extrémně silné gravitační pole a třeba i nějaký ty kvantové efekty, které se tam můžou projevovat. Jo? Protože to by bylo hrozně důležité. Zatím to nese informaci o tom, jaký jsou hmotnosti těch černých děr, pravděpodobnosti a tak. Spousta zajímavých informací, ale ne teda v té naší oblasti. A proč teda to studium vákua, v té, toho gravitačního vákua nebo tak, v extrémním gravitačním poli je extrémně důležitý, protože tam se stýkají ty, to, co nevíme. Nevíme, jak bude, jaká je ta gravitační teorie na ty hrozně malé vzdálenosti v extrémně silných polích. Nevíme, jak se tam chová to vákuum. A to je přesně ten typ toho vákua, a těch znalostí, které potřebujeme třeba pro pochopení těch počátečních stádií vesmíru, našeho vesmíru. Čili bez toho se neobejdeme. No a pak je to ještě spojeno s takovými věcmi, jako jsou nejen černé díry, ale červí díry. Potom takový ty myšlenky o tom, jako, jak cestovat jako rychleji než teda ne cestovat rychleji než světlo, ale jak zakřivovat prostor a dostávat se na jiné části vesmíru, což zatím jsou totálně hypotézy, ale to je dáno tím, že to je spojeno s tou fyzikou za tím standardním modelem a za tou obecnou teorií gravitace, kterou máme. Tam, řekněme, jsou takové ty úvahy, že
může existovat nějaká exotická hmota. No a právě třeba tahle ta hmota, to může být něco, co je spojeno s tím vákuem, které zároveň jako přispělo k tomu, že proběhla inflace vesmíru. Takže se dostávám takovou zkratkou k té kosmologii, o které jsem chtěl mluvit. A dostáváme se k tomu, že to vákuum nemusí být jenom pravé vákuum, ale může být i takzvané falešné vákuum. Jak to je? No, protože my můžeme mít teda, máte jako určité fluktuace v tom kvantovém pali, ty virtuální částice, ty se pohybují ve všech směrech, takže vlastně ty fluktuace jdou různým směrem a ta střední hodnota té energie toho pole je dána jako tím, tou střední hodnotou těch fluktuací. Vy můžete mít pole s nějakou energií, já jsem mluvil třeba o tom poli uvnitř protonu, kde je ta silná jaderná síla, silná jaderná interakce, kde vlastně ta energie vám vyloženě vytváří tu klidovou energii toho protonu. Pak můžete mít jako vákuum, ve které opravdu má ta energie je nulová, čili budeme mít něco, co se dá označit jako pravé vákuum a ty příspěvky se teda vyruší a bude ta střední hodnota bude nulová. No a můžeme mít falešné vákuum, které vlastně, kde se to, ta střední hodnota bude nějak, na nějaké úrovni oproti té nule. A tady zase jako se spojuje to, že teda to vákuum, jako to fyzikální vákuum, můžeme popsat jak pomocí těch virtuálních částic, tak pomocí nějakého toho potenciálu. Takže když si to zobrazíme, tak tady je jako hodnota jako té energie a tady je teda nějaký ten potenciál toho pole, který popisuje teda to dané pole. No a teď je jedna věc, že my můžeme jako se podívat na to, jak vypadá to fyzikální vákuum, které teď máme z toho standardního modelu. Problém je, že my tam musíme započítat fluktuace virtuálních částic všemožných energií. Jo? Čili přispívají tam všechny možné ty příspěvky, grafy a takový, o kterých jsem mluvil. No a to znamená, že děláme extrapolaci jako té naší teorie do oblasti, kde ona nemusí fungovat. Protože my víme zatím, jako my to máme prozkoumané do těch energií na urychlovači LHC, no ale my to extrapolujeme, protože ten standardní model předpokládá, že ty částice, které tam jsou, tak jsou bodové. Kvarky a ty kvarky, elektrony, i ty gluony a všechny tyhle ty částice. Teď, kdyby tu stál kolega Jirka Chýla, tak by řekl, no prostě tohle to je, to tak blbě vysvětluješ, to je kravina. Protože tam je to to pole a čili ty částice nejsou jako bodové, protože ty polní příspěvky jako vytvářejí. Ono, když to vezmete v té první interakci, v tom nejjednodušším grafu, tak to jako kdybyste se dívali jako na tu bodovou částici. Když tam přidáte další, tak to jako, jo. Čili já to mám bodová částice, bez toho, aby se tam přidala jako to, ta, čili když to, že můžeme zvyšovat tu její energii tak, že se bude zmenšovat její vlnová délka, protože ta je nepřímo uměrná hybnosti a můžeme to do nekonečna, takže se dostaneme jako k té nule. No a v podstatě všechny tyhle, řekněme, výpočty toho, jaká je ta energie toho vákua, jo, tak se dělají tak, že se dělá ta extrapolace jako v tom standardním modelu až k té Planckově, se říká Planckově, k Planckově rozměru, jo, čili na extrém. A to my nevíme, jestli to tak je. My naopak zase spíš tušíme, že to takhle být nemůže, protože prostě nemůžou být jako nekonečně malý, jako pak dostanete nekonečně velký hustoty a podobně. Takže je to extrapolace a ta extrapolace je vždycky ošidná.
Jo, ta vždycky vás může vyvést úplně jinam. A nepočítá se tam s tou exotickou fyzikou, o který víme, že musí být. Jo? Takže to je jenom jako, proč teda není zas tak iritující, že když se spočítala ta energie vákua, která by měla odpovídat tomu, co v těch rovnicích té obecné teorie relativity a řekněme v tom kosmologickém modelu, jako je popisováno tou konstantou lambda, tou kosmologickou konstantou, tak proč vychází tak extrémně velká, protože z teorie vychází jako takováhle příšerná hodnota. Ono zas tady i z toho je vidět, že ta extrapolace je prostě extrapolace a jako je to věc, která a ještě v těchto těch řádech, že tohle je nějak ta první hodnota, co se počítala, tohle je nějak v těch pozdější, čili tam je velké množství, zase, co tam započítáte, jak to započítáte, je to složitý, ale v každém případě je to extrémní číslo oproti tomu, protože jestliže ta kosmologická konstanta je nulová, tak se ten vesmír rozpíná tím, že se to zpomaluje a v podstatě rozpíná se tak, jak jsme si mysleli ještě před těmi 30 lety, že se tak rozpíná. Dneska víme, že se zrychluje to rozpínání, ale stejně z toho dostaneme kosmologickou konstantu, která je jenom 10 na minus 9 a tady máme, čili to je, já nevím, tak ono je jedno, 120 řádů nebo 60 řádů nebo kolik, prostě v podstatě je to největší rozdíl mezi experimentem a teorií, jako který existuje. Ale já právě jsem to uváděl tím, čím jsem to uváděl právě z toho důvodu, aby vás to neiritovalo, protože prostě, jak říkám, je to extrapolace bez toho, aby se počítalo s tím, že víme, že tam to musí být jinak někde, jako v těch extrapolovaných částech. Čili prostě v tomhle tom ohledu jako zas to není, ale abychom pochopili kosmologii, tak tohle to nějakým způsobem musíme vysvětlit. Musíme najít tu exotickou fyziku nebo něco takového. Čili musíme vysvětlit, proč ta kosmologická konstanta je malá, ne nulová, což je zase, proč to není nula, proč je to 10 na minus 9. Ale to můžeme diskutovat taky třeba, proč neutrina nemají nulovou klidovou energii, ale mají takovou strašlivě malinkou. Jo? Čili tohle jsou věci, které možná bude, možná vysvětlit a možná ne, no uvidíme. Tady mně se hrozně líbí tohleto schémátko, které právě ukazuje, jako že tady se propojuje jako to pochopení jako na té mikroúrovni toho vákua, těch kvantových teorie pole a podobně a extrapolace v tom standardním modelu a ta kosmologie. Jo? Protože ten problém s tou kosmologickou konstantou tak souvisí jednak. My musíme nějakým způsobem vysvětlit tu temnou energii, to je ta kosmologická konstanta malinká. Ta nám vstupuje tady do těch Einsteinových rovnic a zároveň jako tady máme, můžeme ji spočítat nějakým způsobem z toho standardního modelu. No a tady nám totálně to nevychází. To lambda je to něco totálně jako špatně. Jo? Ale my nemůžeme říct, co je špatně. Možná gravitační teorie je špatně. Že tady to lambda není, že prostě ta energie, která je spojená s tímhletím vákuem, jako nevstupuje do téhle rovnice, jo, třeba. Ta gravitace to necítí. Jo, prostě nevíme, jako můžeme to vyřešit tak, že buď teda bude jiná teorie gravitace, nebo bude nějaká změna jako v té kvantové teorii, a nebo bude nějaká nový typ jako pole, který vstupuje jako do toho. Čili prostě těch možností vysvětlení je spousta, nebo spousta, je dostatečné množství, ale největší problém je jejich jako experimentální ověření. Jo? Či tady ještě je jako právě ukázaný, že se pozoruje teda to zrychlování toho rozpínání, což by mělo být teda, nebo se označuje jako buď jako kosmologická konstanta nebo temná energie. A je to spíš než exotický stav hmoty,
což zase taky to můžeme takhle označit a můžeme to třeba tenhle ten, pokud to bude tohleto, ta energie válku a toho pole a tak spojená s něčím, to bude mít vhodný ten, tak to můžeme třeba využít ke stabilizaci té červí díry, když jako bude ta gravitační teorie jako taková, aby to umožňovala. No ale v principu potom je možný teda zakřivovat ten prostor a vlastně vyřešit to, co potřebuje ten současný kosmologický model, který potřebuje velmi rychlý rozpínání toho vesmíru, který je daleko rychlejší, než je rychlost světla. Že jo? Potom, takže v tomhle, či takovou tu inflační fázi. Jo? A to by mělo být právě spojeno s nějakými těmi vlastnostmi toho vákua a přechodu od toho falešného vákua k tomu falešnému, ale trošku z nižší energie, nebo potom k tomu pravému. Jo? Takže tohle je jako důležitá věc a ukazuje, proč teda pro tu kosmologii teda to vákuum teda vyloženě potřebujeme. A tady je teda jako ukázka toho, nebo vysvětlení, jak by teda byla ta inflace, ta by mohla být s tím, že v podstatě při různých teplotách tenhle ten průběh jako té energie by se měnil a v určitém okamžiku by došlo k tomu, že vlastně by se dostal níž a tady by mohlo dojít jako k tomu, že by přeskočila tahle ta fáze toho vákua sem do toho vákua a tímhle tím právě tenhle ten fázový přechod by mohl způsobovat tu inflaci. Takže zatím jako třeba ty předpovědi toho, že inflace tak jsou spojený s tím, že oddělování těch jednotlivých interakcí, to je elektroslabé od silné a podobně, takže v tomhle tom případě by právě došlo k té změně toho vákua a k tomu, že dostaneme i teda tu inflaci. Jo, čili a ten přeskok je do jisté míry náhodný, zase to proběhne nějakým tunelováním nebo a v jistém okamžiku dostáváme něco, co se označuje, když už je to tady níž, ale ještě to nepřeskočilo, tak máme nějaký podchlazený stav, který by vedl k tomu prudkému rozpínání a pak by teda došlo k tomu přechodu do toho jiného stavu toho váku a oddělení těch interakcí a všechny tyhle ty věci. No a pak jako může vzniknout otázka, no a co když jako i toto vákuum, který je teď, není teda to pravý, ale pořád jsme jako falešný a co když jako dojde k nějakému přechodu jako toho našeho vákua na jiný, což by znamenalo dramatickou změnu jako konstituence vesmíru a v podstatě pravděpodobně zánik jako toho, co dneska známe, ty hvězdy, planety a všechny tyhle ty věci. Možná ne, že možná jinak. No a je s tím spojená ještě taková jedna zajímavá věc, že i to, jak jsem říkal, těch vákuí je, jako může být řada, protože jsou spojeny s těmi jednotlivými interakcemi. A my máme teda tu elektroslabou interakci, tu máme nejlépe popsanou, nejlépe ji dokážeme jako popisovat. A tu elektroslabou interakci jako můžeme nějakým způsobem, ta je teda spojená právě třeba s tím Higgsovým polem a s tou Higgsovou částicí a u ní došlo, víme, jak teda došlo teda k tomu přerodu jednoho vákua na druhý vákuum. No ale ještě je tam jedna věc, že by mohl to elektroslabé vákuum být ne v současné době, ne ve stabilní podobě, ale v metastabilní. Čili ono je tady na nějakým minimu a teď jako, když by bylo teda metastabilní, tak by se dostalo teda zase do stavu s nižší energií. A jenom je tady teda, ten kopec je tady obrovský, takže jako je otázka toho přechodu, jestli tam nějaký bude. A teď je otázka, jestli to naše je opravdu v tom stabilním nebo metastabilním. No, tak se to dá, mělo by se to dát spočítat jako z těch parametrů toho standardního modelu,
Čili extrémně přesný a měření a zjišťování těch parametrů standardního modelu je důležitý třeba pro určení toho, jestli tohleto vákuum je stabilní nebo metastabilní. A tady jako ty parametry, na kterých to, z kterých to jde velice dobře odhadnout, tak je hmotnost Higgse a zároveň hmotnost toho top kvarku. Takže měřením jako velice přesných těchto z těch parametrů bychom měli zjistit. No a tady je, jak to vypadá, ta zelená oblast je ta stabilní, tady je ta metastabilní, tady by to bylo nestabilní, čili když by to tady bylo jako skutečný a já za chvilku řeknu, že se za toho tolik brát nemusíme, ale kdyby to bylo tak, tak to by bylo jako, že bychom neexistovali, takže je jasný, že to tady nemůže být, jo. Ale dobře, ale v tom metastabilní to může být, protože to můžeme existovat a může být i metastabilní. No, takže tady by to mělo, tady je to teda přesněji vyjádřený a tady je teda měření, který máme, jako ty nejpřesnější měření, to, co teď jsou z LHC, jak to hmotnosti toho Higgse, tak hmotnosti toho T-kvarku. Takže se zdá, jako, že je to tak nějak na rozhraní ty stability a metastability a těžko, nemůžem nějak určit, jako jestli je to tak a nebo onak. A teď řeknu to ale, proč si myslím, že by se, i kdyby to bylo třeba ukazovalo, že teď je to metastabilní, jo, tak proč si nemáme z toho dělat těžkou hlavu? Protože přesně jak jsem říkal, tohle je jistá extrapolace. Oni ty konstanty se mění teda s energií, těch interakcí, to je, jak jsem říkal, to vede k tomu, že vlastně v jistém okamžiku ty elektroslabá interakce byla propojená, ty Z a V měly nulovou klidovou hmotnost, jako měl foton a Higgsovo pole. Jo, čili tyhle ty konstanty, které jsou spojené teda interakcemi tak s tím standardním modelem, tak se mění. A zároveň jako vy potřebujete, když to chcete počítat, tady tu nestabilitu, tak to extrapoluje, říká, dělá se ultrafialová limita. To znamená, to je trošku jako z té optiky, z toho, když připomínám vyzařování černého tělesa, takže jaký to je, když to jde k velmi krátkým vlnovým délkám. Takže tady je k velmi krátkým vlnovým délkám při velmi vysokých energiích. Takže zase je to extrapolace chování teda toho standardního modelu až do oblasti, až k Planckově rozměru, čili až do oblasti, ve kterých ten standardní model téměř určitě nefunguje, jo? Nebo prostě to není oblast jako parametru, kde by mohl pracovat, to už je mimo. To je jako kdybyste chtěli jako Newtonovu teorii aplikovat na problémy, kde se tělesa pohybují rychlostí světla. Jo? Trošičku, jo? Ono to je malinko nadneseně, není to úplně. Takže to, že tady vychází něco, tak ještě nic neříká o tom, jaká je ta realita. No, takže v tom, čili děláme to v té ultrafialové limitě. Čili v tomhle tom případě, tedy, jako kdyby to bylo tak, že tady dostaneme ten metastabilní stav, čili dostali bychom nějaké sekundární minimum, tak zase, jak bude vypadat jako to vákuum, tak závisí na tom, takže tady, řekněme, stálým upřesňováním zjistíme, jestli v tom daném, té dané extrapolaci je to metastabilní a jak jsem říkal, je to vákuum je daleko komplikovanější, protože máme tam další interakce a musíme tam připočítat třeba i tu exotickou fyziku. No a teď ale s tím otázka, tak dobře, tak co když je to opravdu metastabilní? No a máme, je teď teda ta naše civilizace ohrožená, protože to protunelování jako může být třeba tady, ten kopec může být hodně velký. A to protunelování může být hrozně složitý a strašně málo pravděpodobný. Tu pravděpodobnost ta je nějak dána a jestli se to stane nebo ne, no tak pravděpodobnost, no tak to se může stát, jo, a to neovlivníme. No ale jako co když bychom přidali v nějakém bodě extrémní energii, třeba měli bychom extrémně energetickou částici, tak se můžeme dostat někde takhle vysoko, a tady už to tunelování bude pravděpodobnější.
anebo se můžeme dostat ještě výš. Jo? A přejdeme, vlastně zinicujeme to podchlazené vakuum, se nám jako přemění na to pravé, z toho falešného, a vlastně si zlikvidujeme ten náš vesmír. Jo? To byl třeba jeden z takových jako bodů, proč některé aktivistické skupiny bojovaly proti spuštění LHC urychlovače. Jo, protože říkali, jako, ono tam byly ještě kromě toho iniciace, toho přechodu vákua, tak ještě tam bylo riziko vzniku mikroskopické černé díry a pak jejího nabotnání a pak ještě nebo vytvoření podivnůstky, strangeletu, nebo podivné hmoty a taky, která by požrala potom jako celou zeměkouli. Ale to už je třeba na jiné povídání. A teď jenom proč teda ten LHC nakonec spustili a i soud, protože proběhl i v Americe soud okolo toho, který rozhodl, že teda ten LHC se spustí nakonec. Tak proč teda ten základní argument je, že my máme ve vesmíru v kosmickém záření o mnoho řádů energetičtější částice a oni dopadají na povrchy planet, na povrchy hvězd a srážejí se v takovém počtu, že ten LHC za celou dobu svého života tak k tomu přispěje totálně zanedbatelně o mnoho řádů méně. Takže LHC ještě... A ještě bychom potřebovali takhle velký urychlovač právě, který by dosáhl těch energií, kterou mají ty částice do kosmického záření, tak prostě zatím nemáme šanci postavit. Úplně na závěr, jako existují ještě pochopitelně, já jsem říkal, jako nejen jako třeba ty věci, které souvisejí teda s těmi, řekněme, s tou kosmologickou konstantou, tak je můžeme vysvětlit i různými typy fyzik. Takže jednou z takových představ je ještě jiný typ jako dynamický proměnného pole, které se označuje jako kvintesence. Zase každé pole je spojeno s nějakou částicí, takže hypotetická částice spojená s tou kvintesencí je kosmon. A tady je čistě o to, že to chování jako toho jevu, který je popsán tím dynamickým proměnným polem, bude trochu jiný než chování jako třeba toho pole, který je spojeno s Xem nebo podobně. A v tomhle tom případě, které by třeba, nebo s těmi poli, které se navrhují třeba pro jiný vysvětlení teda té kosmologické konstanty. A v tomhle, takže je to jedna z možných. Pochopitelně ty pozorování, které by odlišily, jestli je to opravdu třeba ta kvintesence nebo něco jiného, tak ona předpovídá nějaké změny některých fundamentálních konstant, třeba konstanty jemné struktury a změna vlivu látky a temné energie, jo? Čili toho, co pozorujeme třeba jako ty temné hmoty, vliv temné hmoty a temné energie a mělo by to teda i vliv na vlastnosti relikního záření a průběh toho rozpínání, ale zase je to v takové formě, kterou zatím tak přesně nedokážeme pozorovat. Takže to až někdy v budoucnu. Pochopitelně principiálně může existovat i několik různých těch typů poli. I ty dynamické, i ty nedynamické. A pak už je to pochopitelně náročnější to prokázat, oddělit a podobně. Jo? To mi trošku připomíná, já mám vždycky diskuzi s Michalem Křížkem, protože on je takový ten člověk, který, řekněme, popírá trošku ten standardní model a tu představu temné hmoty a temné energie. A my jsme dospěli jako v diskuzi jako k tomu, že teda jako nelze vysvětlit, jako to on většinou se snaží vysvětlit nějakými jinými faktory teda tu temnou hmotu. A dochází k tomu, že teda jako úplně ji vysvětlit nemůže, takže to bude asi tak, že musíme opravit tu teorii gravitace a zároveň tam přidat ještě tu temnou hmotu. No. Takže tady by to bylo taky tak, že tam přidáme to i to a pak teda jako zjistit, jak to, který je který a podobně je dost teda složitý. No, takže tím jsme skončili teda s těmi hypotetickými.
ale pořád jako na úrovni vědy, kde se snažíme jako pracovat jako v té oblasti toho, že říkáme, jako mohlo by to tak být, ale jako musí se to potvrdit. Jo, musí, čili Kazimírův jev, Lambův posuv, to, jak se chová vákuum jako v protonu, jako rozpad jako různých částic, dokážeme jako těmi vlastnostmi vákua popsat a víme, že takovéhle vákuum existuje, nebo vákuum, které takhle umíme popsat, pak máme takové ty, jako třeba ta, i ta kvintesence a všechny tyhle, ty, které i řekněme, ty, které aspirují na to být popisem ty gravitační, teda gravitační síly, kvantové gravitace, tak ty můžeme říct jenom, že jsou hypotetické a čekají na to, jestli je pošleme jako do teorií, které nepopisují ten náš svět, anebo je přijmeme. No a teď se dostáváme k něčemu jinému, co trošku je, řekněme, blízký tomu Sisyfovi, a to je taková ta pseudověda jako v téhleté oblasti. A ono totiž velice často se energií vákua vysvětlují všemožné jevy. A ono to souvisí s tím, že je strašně jako takový atraktivní pro řadu lidí jako tu kvantovou fyziku, kvantovou teorii vložit jako, no je to takový populární název, tak řeknu, tak kvantová teorie mozku. Tak jo, dobrý. Tak jo, a to je trošku v jiné oblasti, no. Takže většinou jako říct, jako energie vákua, to je velice atraktivní a já jsem teda postavil mašinu, která těží energii jako z energie vákua. No a je teda celá řada velice sporných a spíš pavědeckých a ezoterických hypotéz a mezi jednu z takových, jako která hodně a pro mě je to atraktivní z té oblasti, protože já se hodně zabývám nebo mám rád jako takový ty představy kosmických letů a hledání jako těch pohonů, které by nás jako přepravovaly v tom vesmíru, tak je takzvaný EM drive, čili mikrovlnný kosmický pohon, který byl navržený v roce 2006. A tam je to zajímavý z toho hlediska, že tady byl postaven na takové té čistě elektromagnetické teorii. Jako podle mě a podle řady fyziků takový ne úplně jako korektně vzatý klasický elektrodynamice, tak se představil jako pohon, který teda využíval jako mikrovlny a zároveň jako on byl takový, jako že on vlastně nepotřeboval tu akci a reakci jako do jistý míry jako nezávisel na tom, kolik toho paliva jako vy to. No, takže byl postaven, teda odpovídal nějakým nestandardním řešením těch elektromagnetických rovnic elektromagnetického pole. A když se teda, on teda udělal nějaké předpovědi, se udělali, a ty předpovědi odpovídaly těm experimentům v tom roce 2006. Pak se ale udělali přesnější experimenty, kdy se zjistilo, že to, co oni tam pozorovali, je vliv jako tepla. Jo, protože vyzařování tepla, to je i vyzařování hybnosti a podobně, takže máte pohyb, čili vyzařování tepla a víte, že třeba i ve vesmíru jako dost můžete, jako když máte jednu část sondy ozařovánu a druhou ne a vyzařujete tepelné záření a podobně, tak se to promítne do pohybu. Takže se zjistilo, že to bylo a zjistil se, že ten efekt je jako mnohem o dva řády nižší. No a v tomhle tom případě už to neodpovídalo tady těmhle těm rovnicím toho elektromagnetického. Tak se přešlo na další jako jiné exotické interpretace právě kvantové fyziky a jako získávání energie z vákua a podobně. No ale jako reálně to všechno je patrně jako experimentální nejistoty a vliv teda hlavně teda toho tepla, protože ten měřený efekt je extrémně malinký. Jo? Tam pochopitelně se může říct, tak
tohle je malý zařízení, má malý tenhle, postavme větší, bude to teda mít větší, a když to bude v tom váku, nebudeme to muset, jo, a bude to tak, tak to, a bude to dlouho působit na tu sondu, tak ji urychlí nakonec na velké rychlosti. Kdyby to fungovalo, tak to pochopitelně pro takový pohon jako dlouhodobý jako by bylo určitě zajímavý. Ale je to teda, je to taková ta junk science, jo, jako taková ta pseudověda. Takže už jsem se dostal ke konci, jako přetáhl jsem teda pochopitelně. Tak, takže závěr, aneb, co je to tedy vákuum? Takže klasické vákuum, to je to, co dostaneme, když odčerpáme všechno, a v principu vždycky nám tam zůstane mikrovlnné záření, nějaký neutrina a všecko tohle, ale zase ono to tolik nevadí. Takže jako, to je třeba i problém, a můžeme se někdy se od toho můžeme i jako to můžeme nějakým způsobem potlačit, protože jinak jako ta teplota toho třeba toho mikrovlnného záření ve vesmíru je 2,7 kelvína, takže když se neodstíníme, tak nižší teploty, anebo nevychladíme to, tak nedostaneme se k nižším teplotám. Čili v tomhle případě, pokud odčerpáme i ty fotony a neutrina, tak tam zůstanou jenom ty částice temné hmoty, pokud existují, protože to je pořád hypotetické. No a když i tohle to dáme pryč, tak tam zůstává to fyzikální vákuum, které je popsané různými typy polí. Čili jestliže jsou to různý typy polí, tak pochopitelně jako máme i různý typy toho vákua, a v tom našem vesmíru to působí jako v tom komplexu, jako všechno. A ty pochopitelně je to možný popsat teda různými typy polí a nebo různými typy těch virtuálních částic, jo? Ať už potvrzených nebo zatím hypotetických. Je pozorována celá řada jevů, které lze vysvětlit pouze na základě té existence toho fyzikálního vákua. Já jsem mluvil o těch třeba konverzních elektronech, Kazimírův jev, Lambův posuv, struktura protonu, podobně. A ty vlastnosti toho vákua měly extrémně velký vliv na vznik vesmíru a ten raný průběh toho velkého třesku. A pokud je teda to naše vákuum metastabilní, tak to bude mít velký vliv i na tu budoucnost našeho vesmíru. Ale jak jsem říkal, pokud něco takového je, tak to extrémně závisí na té exotické fyzice a bez její znalosti jako o tom nemůžeme nic říct, takže není třeba se toho obávat. A nemá moc smysl. Co nemůžeme změnit a s čím nic nemůžeme dělat, tak nemá cenu nad tím moc špekulovat. A je, ale na druhé straně je velice důležité, jako když je velice důležité tohleto poznání jako proto, abychom jako mohli ty kosmologické hypotézy jako vypracovat a abychom mohli s nimi pracovat. A úplně na závěr, já jsem tady říkal spoustu různých analogií, jak se na to dívat, jak to vypadá, čím to popsat a podobně. Popis mikrosvěta využívá jako pojmy a analogie z makrosvěta. Čili je to nutné brát opatrně. A to, co jako, a nelze určitě na těchto těch představách, co jsem tady řekl, nelze budovat nějaké předpovědi něčeho. K tomu je potřeba použít celý ten aparát té, buď třeba teorie kvantové elektrodynamiky, ty teorie elektroslabé teorie, toho QCD a potom případně těch ještě dalších exotických, nebo té budoucí exotické fyziky. Jo? Čili v podstatě opravdu bez toho nastudování těch příslušných kvantových teorií, tak nelze žádné takové předpovědi dělat. Takže ten náš pohled na to vákuum se dramaticky změnil, takže od těch představ, jako co jsme měli předtím, tak se to velice jako změnilo k tomu, že je to popisováno nějakými kvantovými fluktuacemi a virtuálními částicemi, které vyplňují ten prostor, který tam zůstane poté, když odčerpáme všechny
všechny atomy, molekuly a případně i ty částice, které ty subatomární částice reálné, které existují. Takže já vám děkuji za pozornost. Omlouvám se, že to bylo tak dlouhý. Tak já děkuji za skvělou přednášku a vzhledem k tomu, že ta přednáška tady byla zároveň tak dlouhá, tak máme teďka už jenom teda opravdu krátkou chvíli na diskuzi, takže pokud má někdo nějakou otázku, tak se prosím přihlašte a vzhledem k nedostatku času, tak vezmeme od každého maximálně jednu otázku a prosím, ale stručně. I odpovědi, prosím, stručně. Jo, dobře. Tak já jenom krátký dotaz, jestli v těch úvahách o těch vákuích, falešný, pravý a inflace a tak dále, jestli máme dostatečný povědomí o tom, co to je vlastně prostor, ta aréna, ve které se to všechno děje, jestli je spojité, jestli vlastně to taky hraje. Nemáme o tom, protože to je přesně jako spojeno s tím, že my nemáme představu, jaká je kvantová teorie gravitace. Jo, a tím pádem jako zatím řekněme ta gravitace, že ta obecná teorie relativity propojuje tu určitou geometrickou představu o prostoru jako s tou gravitační silou nebo interakcí. Jo? A čili tím pádem o tom, jak ten prostor je spojitý, nebo jestli je spojitý, nespojitý a podobně, tak v podstatě by měla nám říct něco ta kvantová teorie gravitace a tu nemáme, takže nemáme zatím. Děkuji. Jako jsou, pochopitelně jsou hypotézy, jsou představy, jako na jaký úrovni to je nespojitý a jestli můžeme jako třeba tu plankovou rozměr vzít jako nějaký ten element, to kvantum prostoru a podobně. Jo, prostě jiná věc je, že my můžeme třeba když je ten Heisenbergův princip neurčitosti a chceme vědět, jak, v jakým objemu můžou sedět dva stejný fermiony, tak tam může mluvit o nějakým tom rozbití toho prostoru na elementy, v kterým sedí ty fermiony. Ale to je úplně něco jiného, než máte na mysli vy. No a když se tu vzpomínal teda ten fenomén priestoru, takisto asi aj s časom môže byť podobný problém ako spojitosti. Určite, a nespojitosti. Určite. Jako, prostě o tom nevíme nic a tohleto by měla řešit právě ta fyzika za standardním modelem. Jo? A to nás teprve čeká, jako její objev. No a to je, tady právě bych chtěl upozornit, že třeba jako jsou moc pěkný knihy, třeba jako já nevím, Briana Greena, nebo těch lidí, co dělají jako tu jako velkou teorii, tak jsou velice zajímavé jako články, teda knížky jako populární. A tam bych jako jednu věc bych jim hodně vytknul, nebo prostě, která se mi tam neúplně líbí, že oni někdy přestávají rozlišovat mezi tím, co je teda jasně prokázaný experimentálně a co je nějaká extrapolace někam úplně mimo, a co je už úplně jako čistě hypotéza, jo? Že pak oni tam mluví o takových těch vlastnostech jako toho času a jo, prostoru a třeba i teda to nějaký to kvantování, jo? Že tam dost často mluví o věcech, které nejsou, nevíme, jestli jsou takhle nebo ne, tak mluví, jako by to bylo už něco, co se předvídá. Děkuji. Já tady si teďka dovolím vzít jednu otázku z chatu. Lze se nějak při současné úrovni znalostí vyjádřit k nastavení konstant ve vesmíru? Takhle, jako lze se vyjádřit, teď jaký konstanty máte, má teda kolega na mysli, a jako ty parametry, že jo, takže to, co my můžem říct, jako pokud má na mysli ty parametry, stáří vesmíru a další takový, tak to víme poměrně dobře a z toho, jak, jo, takhle, takže ještě bych řekl, takže stáří vesmíru třeba těch 13,5 miliardy let, tak to jako je poměrně dobře jako experimentálně tohle. Jakým způsobem se rozpíná všechny tyhle ty věci,
Čili všechno, co je spojeno s tím standardním modelem hmoty a interakcí a tou obecnou teorií relativity, čili tou gravitační teorií, takže v těchhle těch rozemezích, kde oni fungují, tak to je, jako tak ty parametry jsou správně. Pokud se ovšem podíváme na ty období třeba toho vesmíru, které byly před tou dobou, kdy to bylo teplejší a hustší, než dokážeme, než může ten standardní model jako popsat, tak v tomhle tom okamžiku už to nevíme. Takže jako když třeba budeme předpokládat nějaký ten inflační model a tak, tak jaký byl, jak to probíhalo, jaký byl a podobně a jaký ten vesmír vznikl, tak to nemáme představu. My vidíme, můžeme vidět jenom třeba jenom kus toho vesmíru, jo? To nemáme představu jako o všech těch parametrech. Ano, děkuji. Mirku? Já bych se zeptal ohledně, vy jste tady hovořil o tom, že případné třeba pozorování, vypařování černé díry by nám mohlo prozradit něco o kvantové teorii gravitace. Víme, že to zakřivení prostoru kolem černé díry popisuje obecná teorie relativity, která stojí na principu ekvivalence. Jestli by se teoreticky daly dělat nějaké experimenty s kvantovým vakuem v nějakých neinerciálních soustavách, v nějakých soustavách, kde je zrychlení. A jestli by tohle to nám třeba nedokázalo otevřít experimentální možnosti právě pro provádění těch experimentů někde v laboratoři. No, takhle. Takže problém je, že když chcete jako mít gravitační zrychlení, který je teda jako extrémně velký, tak právě potřebuje to tu černou díru. Takže třeba nějaký ty, a pak budete mít pohyb hmoty jako v těchto situacích. No a to je přesně to, co jsem řekl, že ale teď zase, jako já nejsem ani expert na obecnou relativitu, a ani na ty gravitační tyhle, ale na kvantovou gravitaci. Ale tam si dovedu představit, že prostě tam budete mít jak to setrvační zrychlení, tak to gravitační zrychlení extrémně velký. Jo? Čili splynutí nějakých černých děr, jako bych viděl jako možnost, kde by se ty jevy mohly projevit. A teď, ale a já jsem právě proto jsem třeba mluvil i o tom, že když se bude přesně sledovat jako ta emise těch gravitačních vln jako při tom splynutí, takže třeba tam uvidíme nějaké projevy toho. Ale musím zase férově říct, že jsem s tím mluvil s kolegou Podolským, což je jeden z našich největších expertů na ty věci a ten třeba k tomu, jestli tam něco bude vidět jako z těch událostí, které jsou na tom horizontu a třeba i projevu ty kvantové teorie jako gravitace, tak byl velice skeptický. No, ono ještě v těch neinerciálních soustavách dochází k něčemu, co publikoval pan Unruh a myslím i pan Novikov, takzvaný Unruhův jev, kde bychom v těch neinerciálních soustavách měli pozorovat jakoby tepelné vyzařování vakua. A právě jsem chtěl narazit na to, jestli tam neexistuje nějaká ekvivalence nebo nějaká spojitost právě s tím vyzařováním černé díry, protože tam taky máme co dočinění se. Ne, jako problém je, že jako můžete mít předpověď nějakého vyzařování jako v té neinerciální soustavě a podobně, ale vy to musíte jako nějakým způsobem jako navrhnout experiment, kde to budete pozorovat. A pak teda můžete, ale to není teda v tomhletom případě se teda nejedná o to vyzařování ty černý díry. Jako to tepelné vyzařování jako té těch, řekněme, černých děr, jako, o který má na mysli jako Hawking. Jo, děkuju. Díky. Stručně, prosím, ne jako obvykle. Nikoliv zevrubně. Dobrá. Tak, no, vzhledem k tomu, že jsem vám poslal podklady, tak můžem si dovolit být velmi stručný. Problematika 2017, publikovanie kvarkových interakcií, podstatně až 8-krát energeticky vyťažnější jako fúzie ľahkých jader. Nezdieláte to nadšenie nad týmto. Mohli by ste formulovať trošku túto otázku? Počkat. No, čili já možná vysvětlím, o co jde. Ano.
To byl článeček, který byl teda na oslovi a on je převzatý z nějakých těch popularizačních serverů. Jo? A ten se týkal toho, že v podstatě, jako když se vezmou ten LHC, umožňuje jako velké produkci velmi těžkých hadronů, ve kterých jsou těžké kvarky. Takže on objevil už velkou, nebo potvrdil existenci už velkého množství těch hadronů. Jedněmi z nich jsou, oni se označují, myslím, jako XIB, nebo něco takové, potom XIBB, který mají teda, ne, to byly šarmovaný, takže CCC. Takže mají teda, obsahují ten těžký kvark C, a kdyby ty při nějaké jaderné reakci se spojily, tak vlastně jako dojde k tomu, že vznikne na jedné straně, může vzniknout neutron a nějaký ten hadron, který má dvě Cčka. No a protože jako tam se hmotnosti těch kvarků se nezmění, ale změní se jako intenzita té interakce, čili do jisté míry jako velikost toho uvozovka háku a co tam je, jak jsem říkal u toho protonu, u těch velmi těžkých kvarků, tam je totiž jako velice malý rozdíl mezi tou hmotností, která je daná hmotností těch kvarků a hmotností toho pole. Čili tam dominuje, u těch těžkých dominuje hmotnost kvarků nad hmotností toho pole. U toho neutronu a protonu je to právě naopak. To jsem říkal právě na začátku toho svého povídání. No. A tam dojde k tomu, že když vznikne ten neutron a vznikne ten s těmi dvěma Cčkama, že ty dvě Cčka se přidají k sobě, tak dojde k tomu, ta konfigurace vede k tomu, že prostě ty klidové energie, jako toho neutronu a toho mezonu s dvěma Cčky, tak je daleko nižší, než je klidová energie těch dvou mezonů, když mají jedno Cčko. Jo? No a že se to bere jako, tak je to fúze s produkcí energie. Jo? Jenomže takovýchhle různých typů jaderných, teda částicových reakcí, se dá vymyslet velká řada. Jo? A i rozpady částic, jako dost často se uvolňuje ještě daleko vyšší energie. Jo? Čili to není jako, že by se tam uvolnila nějaká energie, což by bylo něco zvláštního nebo něco novýho. A ještě, jako když to srovnám třeba s anhilací, tak při anhilaci jako elektronu s tím, tak se jako na kilogram hmoty nebo nějaký takový, tak se uvolňuje daleko více energie, protože tam se 100% přemění veškerá klidová energie na energii. Jo? Takže ještě anhilace je ještě efektivnější způsob jako přeměny klidové energie na to. A proč se nepoužívá anhilace, anebo neuvažuje o využití anhilace jako pro třeba nějaké anhilační bomby? V Star Treku jsou anhilační torpéda, jako teď nemluvíme o Star Treku, teď mluvíme o realitě. A proč se mluví jako, že bude fúze, ta klasická, tak je to, že nemáme doly na tu antihmotu, a my vlastně vždycky tu antihmotu musíme vyrobit a teprve pak z ní dostaneme energii. Jo? Tak i kdyby to bylo, že 100% energie pro tu výrobu, jako do toho, a on ještě tam je konverzní faktor, to je na jiný povídání. To mám povídání o tom, jak o mezihvězdných letech, a kde říkám, jak je to s tou antihmotou a podobně. Ale tím pádem, a úplně stejný problém je tady, protože my nemáme způsob, kde bychom tyhle ty mezony našli, teda mezony, to jsou baryony, takže tyhle to jsou tříkvarkový. Takže nemáme žádný způsob, kde bychom je mohli natěžit, museli bychom si je vyrobit, a tady je ještě horší, je v nějaký, protože oni jsou nestabilní, se hned rozpadají. A to je dokonce, protože oni jedou, já myslím, že oni se rozpadají asi jenom všechny přes slabou interakci, protože tam většinou dochází k tomu, že to Cčko jako se přeměňuje na jiný kvark, takže to musí jít přes slabou interakci, takže
je to řekněme 10 na minus 18, nebo jo, prostě není to 10 na minus 24 jako u těch, ale prostě v každém případě jako nemůžete si je někde naskladnit nebo něco takového. Čili je to zajímavý z toho hlediska, že z toho procesu, že se dají takový, a třeba by bylo zajímavé se podívat na to, jak teda tyhle ty částice, jaká by byla pravděpodobnost a třeba zpřesnili bychom silnou ty modely QCD a podobně, ale z hlediska nějaký fúzní uvolnění energie, a tam ten článek totiž je napsaný tak ve stylu, že ten fyzik, když teda tu reakci nad ní začal uvažovat, takže se vyděsil a nechtěl to publikovat, protože takováhle uvolněná energie, a teď se to jako by, že by to s nějakou bombou a že by to mohli nějací vojáci zneužít. To je úplná jako pitomost. Jo. Takže je to jeden z dalších zajímavých, řekněme, produkcí různých hadronů těžkých, jako s C-čkama a s B-čkama. Ty s B-čkama jsou ještě třeba zajímavější, protože jsou ještě těžší ty kvarky, ale jako není to nic, co by jako mělo něco společného s nějakou fúzi nebo s nějakou uvolněním energie jako pro vhodné pro nějaké aplikace nebo tak. No, asi tak. Děkuji. Nějaká velmi, ale opravdu velmi stručná poslední otázka? Zjevně ne, takže ještě jednou moc děkuji za krásnou přednášku. Připomínám tedy příště 21. Pavel Jungwirth, homeopatie a placebo, a potom 28. přednáška nebude, takže myslím, že 4. je potom další pátek listopadu, takže potom tedy za 14 dnů. Takže to je od nás pro tu chvíli všechno, přeji vám krásný víkend a mějte se pěkně. Tak, taky děkuji, že jste to vydrželi.